Vítejte u Vidcastu s pořadovým číslem 134 po týdenní pauze, která vznikla, no já nechci říkat ani vinou toho, že jsme byli na dovolených a tak dál. Zkrátka létem. Tak jsme zase zpátky v plné sestavě. Máme pro vás trojici témat. A doufejme, že i rozhovor, který ještě v tuto chvíli není natočen. Já v to pevně věřím. Jirka v to pevně věří, tak já teda budu věřit taky. No a pojďme rovnou do toho. Mm -hmm. Co jsme si připravili, já to s dovolením načnu. Vezmu to takhle ode mě. Včera z našeho pohledu, to znamená ve středu večer se odehrála možnost ukázat vám preview verzi Mafie, respektive remakeu Mafie a tak jsme s Jirkou učinili na dvě části, přetnuto odhalením Call of Duty a dneska budeme rozebírat, budeme rozebírat naše dojmy. My, uh, takovým tím jako skutečným způsobem rozebírání uh, rozebírání dojmů. Nikoliv tedy pouze komentování toho, co vidíme z nadhledu a samozřejmě uh, s nějakým prostorem nechat vývářům prostě tu možnost jako tu hru třeba ještě dotáhnout až do úplného konce. Budeme si prostě jednoduše povídat o tom, co si o té hře z té preview verze myslíme. Super. Já se budu rád jako přiučit něco, protože já jsem akorát proklikal nějaký záznam, a hru jsem tolik neviděl, takže bych chtěl být nakrvený vašima názorama a věcma. Uh, já teda nemám žádný dojmy, uh, nic Nicméně, víme, co se stalo s Epicem a s Applem, je to pořád nějaký spor, který probíhá. Mm. Nicméně je to první spor v historii her a já jsem si přichystal nějaký téma o nějakých devíti nebo zhruba desíti nějakých jako významných soudních sporech a přenicích, které se staly v minulosti hmm. a, že se jich stalo docela dost. Takže tady to není takový jako první zářez, který se odehrál a není to ani první soudní spor epiku. Tam se toho stalo trošičku víc v minulosti, takže to bude moje téma. No a konečně vypravíme se do světa komiksu, konkrétně k DC, protože jsme si říkali, že bychom neměli opomenout událost, k níž došlo o, z našeho pohledu už uplynulým víkendu, z vašeho pohledu před dvěma víkendy. Narážím tím na DC Fandom, vím, že rámci byly představeny hry Gotham Knights a Suicide Squad Killed Justice League. Oba velmi zajímavé tituly mnoha, z mnoha různých úhlů pohledu, netrpělivě očekávané novinky od studií Rocksteady a Warner Bros. Games Montreal, který jsme rozebírali, pochopitelně, na webu a v novinkovém souhrnu ale už ten samotný novinkový souhrn pondělní, který dost tak jako přetýkal těma informacemi naznačil, že tam bylo tolik věcí, které nám výváři prozradili, a tolik věcí, o kterých bychom se chtěli bavit, že jsme si říkali, že by se slušilo, slušilo vrátit se k tomuto tomu tématu a trošičku neformálně se pobavit o tom, jaký dojem na nás tyhle ty dva tituly zatím dělají a jestli třeba nejsme trošičku překvapený z toho, že dvě studia, pod stejnou hlavičkou, dělají dvě komiksové hry ze stejného světa, které obě nabídnou kooperaci a na oba ty tituly čekáme tak strašně dlouho a domnívali jsme se, že něco nový od Rocks tedy i od toho montrealského studia uvidíme třeba už o pár let dřív. Dobrá, tak tolik k těm tématům. Zatím rozhovor necháme ještě malinko jako utajený a uvidíme, jestli to klapne, ale věříme, že to klapne a proto pojďme rovnou na první téma. Jak jsme říkali na začátku, podíváme se na zoubek Mafie respektive jejímu remakeu a necháme mluvit především Zdeňka. To byl ten z nás, no, který e, měl možnost věnovat Mafii nejvíc času, strávit s ní nejvíc času a hrát jí přímo. Mm -hmm. e, mě by zajímalo, jestli bys dokázal na začátku říct, z data preview verze nějaký případný pochyby, který mohl si v minulosti mít a ani je nechci nutně podsouvat. Nebo ne? A jaký je to tvé mm, očekávání jasný. po tom, co jsi měl možnost třeba čtyři hodiny hrát tu hru? Já musím říct, že některé pochyby rozmetala, některé zase nový u mě narostly v tom mým očekávání, protože já se pořád na ten remake Mafie nesmírně těším, budu opravdu rád, až to budu moc zahrát v celku, v kuse. Ale já musím všeobecně říct, že jsem spokojený s tím, co jsem viděl. Mm. Ačkoliv to není bez nějakých výhrad. A jsou tam věci, které mě vadí méně, a věci, které mě vadí víc. Ale já bych začal spíš tím pozitivním, mm -hmm. protože to si myslím, že by takhle tady mělo zaznít. A to je úroveň toho vizuálního zpracování. Celkově to město, modely aut, uh, efekty, které v tom městě dřív z logických důvodů být nemohly. Ale líbí se mi i postavy. Líbí se mi obliče těch postav, které jsou teda malinko možná v očích českých diváků, sraženy tím, že jsme tu hru streamovali z 95% v českém dubbingu nebo s českým dubbingem a ten nevznikal jako původní, takže lipsing opravdu neodpovídá nepovídá dost výrazně na některých mm -hmm. místech. Takže rozumím, že jako ty obličeje, když to vezmem globálně, tak jako možná nesplnějí to velké očekávání, tím, že ten dubbing působí zvláštně, ale dubbingu se ještě dostaneme na té úrovni těch herců ono na této místě, ale možná nutný říct, že k tomuhle dochází v těch lokalizacích pravděpodobně mnohem častěji, jenom si to neuvědomím, protože většinou hrajeme hry v angličtině, respektive v anglickém dubbingu, v anglickém znění, je muž na míru, ty dubbingy často vznikají a naposledy se něco podobného řešilo u Tsushima, kde anglický dubbing byl původní, japonština vlastně byla tím dodatečným jazykem, protože tu hru má na svědomí americký studio, taky si tam toho hráči začali mnohem víc všímat, ale myslím, že bychom si toho asi pravděpodobně všimli častěji, kdybychom hráli hru třeba ve francouzštině, italštině, němčině, že to ano. možná není nutně chyba jenom uh -huh. toho českého znění. Souhlasím, to určitě jo. Nicméně, v soudě podle komentářů a podle reakcí diváků, kteří to u nás sledovali, a že jich bylo hodně, díky za to ještě jednou zpětně, tak to těm lidem prostě vadí hodně. Uh -huh. Takže určitě to bude nějaký problém. Uh, takže samozřejmě ty obličeje, jako technicky, tak ty se mi líbí hodně, líbí se mi ta skutečnost, že opravdu decentně rozšířili, už je to vidět z té první verzi, a hádám, že to bude pak patrnější v té plné verzi, rozšířili ten příběh těch vedlejších postav, malinkou upravili je charaktery, to už je zase taková rovina, kde se můžeme bavit o tom, jestli je to dobře nebo špatně. Mm -hmm. Ale třeba zapojení té sáry, která se v té první verzi na konci přece jenom trochu myhne, tak slibuje, že by to mohlo být hezký v tomhle ohledu, že bychom opravdu se mohli dozvědět trochu víc toho mm -hmm. skutečného, reálného života Tomiho Angela, nikoli ze života jeho co by mafiána. A moc se mi líbí to celkový zpracování toho města, já už jsem tady říkal, ale ta skutečnost, že prostě město narostlo do výšky, že má, dejme tomu, takový jako rovnější ulice, který sice nejsou tak rovný, jak jsem si myslel, když o tom výváři mluvili, ale líp se v nich přece jenom trochu jako mm. jezdí a naviguje. Tak celkově já se vlastně říkám, že po grafické stránce, po technické stránce udělali pěkný krok ku mm. i oproti třeba Mafii Trojce. Přijde mi, že je tam méně takových efektů, té uh, neúplně pěkné mlhy, takového toho rozmazání. Je to tady taky, ale ne, ne v takové míře. A perfektně si myslím, trefili uh, ty 30. let a dokázali mm. se vymanit malinko uh, z toho, že prostě jejich předchozí hra byla ze 70 nebo a tady, že se museli vrátit do historie, tak nezapomněli na některé prvky. Takže já jsem byl velice spokojený s tou, tou, tou vizuální hmm. stránkou. Když jsem sledoval ty záběry, čistě jako nezatížený vlastně nějakým očekáváním, tak jsem byl překvapený, jak pěkně to vypadá. Hmm. A ta atmosféra světa, byce jako hejbez a zdáky dálky, jako vlastně dost pěkně dynamický. Že, že opravdu ten cítíš v tu dobu, to, jak si říkal, že zvládli jako vystěnou velmi dobře. A ten Lipsing OK, ten asi není úplně jako zdatný, ale chápu, že lidi přesně koukají na ten dubbing velmi specificky u nás. Tím je tak, jako super, tak strašně jako citlivý téma, že to asi nejde fakt udělat úplně jako tak dobře, jak by si chtěl, protože ty reakce byly dost samozřejmě jako rozporuplné. Ale i reakce hráčů na tu hru samotnou mě překvapily, že skutečně jako je tam hodně jako, jako pólů, uh, ale je to hmm. buď to líbí, nebo ne, nelíbí, počkám si na slevu. A to je asi taky asi daný jako tím zatížením té minulosti, protože já byť jsem jedničku hrál, nebo jedničku původní hru hrál jako docela razantně, když se dávno tak vlastně jsem úplně zapomněl a úplně jsem si jako takže takže já jsem vlastně takový jako v očekávání, trošku to mě zbuzuje takový jako Elinoar, jako wi to trošku jiný samozřejmě žánr, nebo spíš prasování toho žánru. A jsem vlastně zjira, co dál. Co mě zajímá teda specificky, tak je jízdní model, protože to je téma, který uh, byl dost vždycky jako náročný na, na uchopení. Známe, že příběhy o tom, jak hmm. byly těžké závody a, a že těžký jsou podle všeho, jsou těžký so. dál. Uh, jak se to vlastně řídit Má to takový ten hmotný dojem? Řídí se mnohem líp, než jsem si myslel, že se budou řídit. Měl jsem velký obavy z toho, že to bude hodně takový jako přestřelený arkádový model, jako bylo, jako bylo v té Mafii Trojce. Jsem rád, že já to už vlastně tady opakuju své slova, že se výváři dokázali z těch osidel doby vzdálený cca 40 let od toho, co se odehrává v jedničce, vrátit teda zpátky. A ty auta jsou takový líní. Uhum. Někdo by ale řekl, zase na druhou stranu četl jsem prostě názory, že stejně až moc smykujou. Jo? Já tohle jako asi nedokážu úplně mm. dobře vystihnout, ale rozhodně uh, nemáš tu rychlost uh, se kterou přicházejí ty smyky, byť samozřejmě smyk udělat pak můžeš. Nemůžu úplně asi posoudit, jestli je to lepší nebo horší, než v případě té jedničky na téma fyzikálního, respektive jízdního modelu v jedničce, nebo v jedničce v původní hře se toho namluvilo spoustu a spoustu z toho je určitě pravda, že každý kolo bylo simulovaný zvlášť a tyhle všechny věci. To tady asi takhle mm -hmm. není propracovaný, ale jako. Všeobecně vzato, já jsem neměl špatný pocit z toho řízení. Mm -hmm. uh, to se týká i těch formulí uh, nebo těch nějakých dravějších aut, uh, kdy se chovají asi tak, jak bych očekával, že se budou chovat v nějaký městský akci, aspoň pro vystihnutý nějaký změny oproti obyčejným autům. Takže ani s tím jsem měl žádný zásadní problém. Možná se ty formule přetáčí až moc. A na druhou stranu bavíme se o autech, který jsou prostě strají 70, 80, 90 let. Jako jo. takže ty neměly žádný ABS, neměly žádný posilovač řízení. To jsou prostě všechno prvky, které pak znamená, že když dupneš na brzdu v takovémhle autě, tak je neposedný, do té zatáčky, jo, sotva se tam vejde. Čili já jsem vlastně spokojený, ale zajímalo protože to byl ten asi jediný moment, kdy si Jirka na to taky mohl sáhnout uh -huh. a právě ovládal tu formuli v té misi, která předchází závodu, uh -huh. tak co ty jsi na to říkal? Tak on je to hrozně ošitný, že hodnotit to na základě takhle specifického momentu, právě protože jsem předtím neovládal ani jiný auto, nějaký obyčejný auto, ale… Ten první dojem byl pozitivní, vlastně mě to příjemně překvapilo. Tohle není, že jo, ideální vstupní bod. kdy <laughs> s... no, když to se toho ujmou, kdy to se toho pochopit. No. Ještě pak s tou poškozenou formulí se někam mm -hmm. vracet a pod tím časovým limitem a v městě, který už jsem si nepamatoval, kde mám jít, kam, kam, kam ta trasa mě vede, takže jsem byl rozptýlený tím streamováním a tím úkolem. A přesto ten dojem, který jsem si odnášel, byl docela dobrý, nebo mm. Nebo zatím bych řekl, ve skrze dobré, i když Jasně. z dlouhodobějšího hlediska se může odhalit, že se mi tam něco třeba líbit nebude. Ale jak jste mluvili třeba o té grafice, tak mě to přivedlo k jiný otázce, která je spíš taková, jako leštěním nějaký křišťálový koulem. Jasně, že mi nedáte žádnou exaktní odpověď, ale co čekáte od té konzolové verze? Protože hmm. oba jste pochválili grafiku té PC verze. Mě musím říct, že se taky líbí, ne že bych si ji nedokázal představit hezčí, ale. Je to taková ta úroveň toho, že ano, kritizovat můžeme letos, ale v podstatě si nemyslím, že vizuální zpracování by mělo být v budoucnu problémem nebo terčem nějaký závažný kritiky. Prostě ta hra vypadá hezky a hodně se na tom určitě podílí ta atmosféra a ty reálie, které jste taky chválili. Ale to je PCčko a my víme přitom, že ta hra nedorazí na nový konzole, alespoň zatím se tak autoři tváří, to znamená PlayStation 5 a Xbox Series X a já mám... Obavu je možná silné slovo, ale trochu pochybnosti, jak hmm. dobře ta hra může vypadat na těch dosluhujících konzolích, s toho, jak vypadala třeba Mafie 3, s toho, jak vypadají ty ostatní hry a svědomím toho, že prostě se bavíme o sedm let jestli to říkám správně, tak ano. přemýšleli jste o tom, hmm. že jsme vlastně neměli možnost tu konzolovou verzi zatím spatřit a máte od ní nějaký snížený očekávání, nebo doufáte, že této tý úrovně přibližně půjde dosáhnout, protože ano, máme tady řadu multiplatformních her, včetně sandboxů nebo městských akcí, mám li být přesný, a řada z nich vypadá na písíčku líp. A přesto častokrát pořád vypadají na těch konzolích velmi slušně. Mm -hmm. a služí možná zamyslet nad tím, na jakých úrovních se bude optimalizovat, protože se musí někde optimalizovat. Vlastně. A něco se musí asi obětovat. A jestli to bude rozlišení, bude to frame rate ve prospěch nějaké hratelnosti, protože i ten jízdní model, byť není tak detailní, řekněme, jako bylo kdysi dávno, tak určitě si nějaký výkon unese. To samé, že ty, ty, ty věci, které se dějou ve světě, to nějaké animace, nějaké jajíčka a podobně. Ty ulice a... jsou poměrně dost živý, hodně postav, tak, no. to, díky hmm. tomu to taky působí takovým realistickým dojmem. Že se jako technicky, vizuálně, ale pak jak třeba jako hustotou toho světa, jak říkáš, ty, že to může být taky jako, může to mít dopad na ten celkový dojem, který my teďka celkem jako chválíme, ale to je asi fakt otázka jako budoucnosti, no, protože hmm. s konzolí jsme zatím neviděli vlastně vůbec nic, že? Jo. Ani, ani, jeden jako záběr, ne. nic z toho. A nebo to což... aspoň tak autoři neakcentovali, takže bylo logický předpokládat, že vždycky to, co se ukazovalo, bylo z PC hmm. verze, hmm. jako ty nejlepší dostupný při té prez, prezentaci těch oficiálního gameplaye s, tý, s se v, tý, v tu noc, že, s tím pašováním a tak dál, sice lidi poukazovali na to, že tam je vidět konzolový rozhraní, respektive rozhraní Xboxového ovladače, ale to dneska nic neznamená. To, bylo to vidět, znamenalo. PC verzi, kdy jsme přepli. No na, jasně, na jasně, gamepad, to je ne? GamePad připojený k, k počítači, ostatně. Přesně. To je způsob, kterým spousta lidí v Americe ty hry primárně hraje, tak hmm. se dá očekávat, že vývojáři tomu jdou trošičku naproti. Hmm. Já si neposloužím žádným exaktním měřením nebo nějakou analýzou výkonu té preview verze. Takže vycházíme ze svého pocitu a z nějakých vzpomínek na PC verzi Mafy Trojky. A tam zase nevím, jak to bylo zatížený tím, že třeba ta hra nemusela být ještě dobře opečovaná, když jsem ji hrál, i když já jsem pak hrál už až po vydání i těch DLCček hodně, takže už asi nějaký peč sebou měla. Ale k čemu mířím? Přijde mi, že ta preview verze té jedničky, respektive remake té jedničky, byla svižnější, rychlejší, líp se načítala a neměla takový nároky na ten hardware jako ta trojka, vydaná hmm. před těmi rokama. Hmm. Takže nevím, jestli to zdání, nechci, aby z tohohle někdo dělal nějaký závěry. Ale vlastně já bych se nedivil, kdyby to na těch konzolích fungovalo. Aha. A myslím si, že si na tom dají obzvlášť záležet vývojáři po všech těch FOPA, který přicházeli s těma definitivníma edicema uh, dvojky a, a trojky. Mm, u té dvojky zejména u dvojky na Playstationu. Zejména, kde to fakt nezvládli a ta hra opravdu byla rozbitá jako dostavu, kdy se nedala hrát. A proto, ale tam protože... za to teda nemohli původní autoři nebo ani, ani přímo tukej Tam se o to stalo nějaký to externí studio, který nemá teda s Janíkem jedničky. To je spíš no. o tu reputaci. Jakože jasně, my prostě tady v České republice, protože tady někdo zpracovává hru, která je národním pokladem, tak hmm. hráči mají tendenci prostě mluvit o tom, že Hangár 13 je banda neschopných kretenů, který prostě neumí vůbec nic udělat. Ale jsou to výváři a jejich zájmem je taky asi, aby ta hra fungovala, aby takovým hmm. lidi nenadávali jenom. Takže já myslím, že to je v jejich zájmu, aby prostě to na těch konzolích běželo. Ale určitě, jak říkal Petr, prostě bude muset přijít ke slovu uh, nějaký osekávání, hmm. nějaký detaily asi budou muset být snížený a uvidíme, jak pak ta hra bude vypadat, protože já jako nevěřím tomu, že by ji nechtěli vydat na nových konzolích, uh, tak jak bude vypadat prostě s možností SSDček a podobně, jestli to třeba vrátí zpátky do úrovně grafiky na PC, nebo to bude třeba hmm. ještě lepší, hmm. kdo ví. Ale jako fakt myslím, dobře to to Jirko řekl, že grafická stránka téhle hry nebude tím problémem. Hmm. Chuba, zejména pro český hráče, Další věc, o které bych chtěl popovídat, je dubbing. A tím vůbec nenaznačují, hmm. že jsme překonali něco, co problémem nebude, a naznačit, že dabing problémem bude. Tam bych se chtěl bavit i určitě o tom obsazení, ale o tom, jaký dojem prostě jsme si z toho odnesli. Už během toho streamu jsme to trošičku hodnotili. Pořád ve mně přetrvávají určitý pochybnosti stran obsazení Marka Vašuta, i když vím, že tím můžu spoustu diváků nebo hráčů popudit a nemyslím ti vůbec nic špatného vůči Marku Vašutovi. Je mi naprosto jasný, proč si tu roli zopakuje a je mi jasný, že pokud by vývojáři zadiskovali a snažili se vyhnout právě tomu, kam, kam mířím tedy tomu potenciálnímu rozporu mezi věkem hlavního hrdiny a skutečným věkem Marka Vašuta a přeobsadili tu roli někým mladším, mm -hmm. že by stejně jim to fanoušci neodpustili a do pc verze by se snažili dostat ten původní dubbing, nebo by s pomocí nejrůznějších, já nevím, fanouškovských trailerů demonstrovali, že vlastně by to i ten, mm -hmm. i ten, i ten původní dubbing byl fajn. Ale já jsem to strašně cítil, nebo nebo mě hmm. přišlo, že to je dost slyšet. Uh, Detektiv Norman, mě trošičku překvapil. Jasně. Jeho daber to je Alexej Piško, říkám Alexej, to správně. A, ano, Alexej Piško. Alexej Piško je nepochybně zkušený daber, to tady ani nemusím nikdy tak zvlášť rozebírat, ale přišlo mi, že jeho výkon teda zaostává i za Markem Vašutem, ale především za výkonem daberů, který se postarali o hlasy Franka mm -hmm. a Dona Salieriho. Dona Salieriho nově dabuje Marcel Vašinka, pokud se ano. nepletu, daber pana, pana Volše, takže to samozřejmě kvitu s povděkem, to je hned navíc. A přijde mi, že Salieri a Frank zní úplně skvěle. Frank to je původní hlas, ano, že jo? Frank je Ale to jsou stejně skvělí dabéři jako pan Piško. Nepochybně, já nechci říkat, že jeden dabér je lepší než druhý, vůbec ani v tomhle nemám žádný, jako ani nadprůměrný přehled, abych si osoboval právo hodnotit, kdo je jaký dabér. Ale přišlo mi, že se víc vypořádali s tím úkolem dabovat uh, videohru. Mm -hmm. A pořád si říkám, je to teda tím, že je dubbing té videohry odlišnou disciplínou? nebo že třeba neměli všechny ty referenční materiály, ale to asi ne, asi museli se trefovat těm postavám do úst, tak mi přijde, že z nějakého důvodu ten výkon Alexe Piška mi přišel trošku sterilní, ale nedokáz, nedokážu, protože nejsem prostě profík a nepohybu se hmm. na té scéně vystihnout nebo pojmenovat přesně ten důvod, proč hmm. tomu tak je. Mně to přišlo v těch prvních větách, já jsem tam vůbec nepoznával, že hlas Alexe Piška si spousta fanoušků akčních filmů spojuje s postavou nebo s hercem Brusem Willisem a já jsem opravdu jako v první prvních větách vůbec nepoznával. V těch prvních větách, kdy teda promluví na Tomiho v té restauraci. Až pak v průběhu toho dialogu tak se dostal do té pozice, kde ten hlas byl v té barvě, kterou teda si asociuju ve svý hlavě s Brusem Willisem. A možná ten začátek a nebyl taky tak třeba emotivní, možná, protože možná. Salieri Frank do toho dávají takové ty emoce, které jsou možná až trochu klišovitý Jasně. pro někoho, ale že to fungovalo. Jo, jo, a tady Jo, něco tomu chybělo. Něco, co ani já nedokážu nějak pojmenovat, ale pokud bych měl mluvit o tom obsazení Marka Vašuta, je to hrozně těžký. Jako, mm -hmm. jo, já myslím, že tady vědovatel prostě, ale asi i vývojáři si to uvědomujou, že je to prostě hra, která tady způsobila Uh, určitý, určitou změnu možná pohledu mm -hmm. na, na český herní vývojář, na jejich možnosti. Udělali jsme prostě světovou hru, uh, která třeba možná nedostála uh, takového uh, ocenění zahraničí, ale prostě pořád je považovaná za fakticky skvělou a prostě jako neobsadit uh, ta Markováše, to by byl problém, ale mm, tak mi přijde, že ten rozpor je až příliš znatelný a viditelný. Já jsem pak chvilku pouštěl v té anglické verzi uh, mm -hmm. na závěr té druhé mm -hmm. části toho streamu. A prostě mi to přišlo technicky lepší, mm -hmm. že ty hlasy zněly líp, že byly líp natočený a logicky, protože to prostě nahrávají na tom place, tak i ty emoce byly znát mm -hmm. mnohem líp. A hlas, ta barva toho hlasu u Tomiho mi v tom originále jako sedí víc, ale stejně si to neumím představit bez toho Ašuta mm. a bez takového toho trapného humoru těch dalších postav, mm. které tam samozřejmě jsou taky. Ještě bychom určitě měli zmínit výkon Petra Rychlýho. Ne? Ale jo, to určitě jo. <laughs> no, no směju se proto, protože asi to jenom potrhuje tu skutečnost, že měnit ty postavy, respektive jejich obsazení by hráči jako asi tady nezvládli a proto tam musí být. A já jsem se Ale usmál. zároveň to je. Z... Hele, já, já vůbec si teď nemyslím, že je špatný daber, že jo? On dabuje řadu postav skvěle, že hmm. dabuje, pokud se nepletu, Joey v přátelích. Ano, nebo, to je Nebo, nebo dabuje, um, ne, David Haslava, ježi, Davida Hazlofa, Davida Duchovného v Californication, <laughs> Kohenka jako Moodyho. Jo, jo, jo ale mě to nějak jako nesedí k té postavě, ten hlas z nějakého důvodu, neříkám, že je špatný daber. A ještě mi navíc přijde, že to je možná částečně zdůrazněný tím, že trochu posunuli charakter některých těch postav, nebo ti to nepřišlo? Jo, jo. Právě polího, sama, že se sám nechovají si... tak úplně stejně a najednou ten hlas hmm. může být mým přiléhavý. Uh, Sam mě přijde jako takový ještě větší psychouš, než byl v té tý, původní hře, takový ještě jako větší jako hajzl, ale Jo, no tak prostě byl to mafián a uh, co se týče Polího, tak uh, asi to podle mě bude taková jako větší troska, mně přijde možná, hmm. jo, v té v nové verzi a nesedí mi tam úplně tolik ten rychlý, protože mně přijde, že se jako tak trochu vytratil možná ten vtip z té postavy, když on se jako směje, jako dělá tam nějaký vtípky, tam že ho šikanuje toho Ralfa a, a, a podobně. ale a, že je to možná ale, už takový jako zlejší, ne? Tak, tak proto přesně, ten jako jeho odlehčený projev. Tolik možná to tolik nesedí, ale zase bych jsem si lhal do kapsy, kdyby jsem řekl, že jsem se jako nepousmál těm bezprostředním jako českým nadávkám, který tam prostě v jeho podání zaznějí. A možná mi u toho klesá trochu IQ, ale já jsem jako ve výsledku rád, že tam ta postava takhle je a že tam takhle mluví. Možná, možná to prostě nesedí úplně tomu původnímu scénáři toho remakeu nebo tomu prostě vylepšenému scénáři pro ten remake a pak asi budu hodně zvědavý, jak to zní v tom originále. Zase slyšel jsem to chviličku a víceméně jenom zase s tými se uh, výlet do přírody. Tak uh, pak to třeba budu porovnávat, ale jako je to hrozně trapný, ale asi to tam patří. Mhm. No a ještě mi to přivedlo k jedné věci, když se bavíme o tom scénáři a o tom, že třeba ne vždycky je nám ten projev uh, tak příjemný, jak ano. jsme si mysleli, nebo nejnutně nám, ale některým z diváků, když se to hodnotilo, přemílilo, protože na to není jako žádný jednotný názor. Někdo nám pak říkal, že se mu hlasy, které třeba nám tolik nesedly, líbí víc, a naopak ty, co jsme chválili, tak nebyly každému pochuti, ale někde jsem taky čet, že by to mohlo souviset s tím scénářem. A ne nutně proto, že by ten scénář byl špatný, ale protože prostě ten scénář byl napsaný v nějaký době hmm. a možná by dneska nebyl napsaný úplně stejně, i přestože prošel těma úpravama. A zajímavý je, že Docela jsem našel trefný podotek na internetu, zatímco my tady v Česku poměrně logicky věnujeme velkou pozornost tomu dabingu, tomu, jestli ta hra je dostatečně náročná, jestli bude mít volnou jízdu, extrémní jízdu, klasickou obtížnost. Vadí nám, že nás příliš vede za ruku, že má příliš ukazatelů v hadu nebo v hrozhraní, že jsou tam některé možná zjednodušení nebo prvky, které můžou, ale nemusí naznačovat, že to bude akčnější, výbušné sudy. Tak v některých zahraničních dojmech, neříkám ve všech, ale v některých se měly objevit spíš, když už tam byla nějaká kritika, protože oni byli jinak převážně velmi pozitivní, tak se dotýkaly věcí, kterých si český hráči zase tolik nevšímali. A to je třeba náplň těch misí, mhm. struktura těch misí, scénář, že tam prošlo kritikou to, co my vlastně považujeme za samozřejmý, mhm. zadaný ale možná z pohledu někoho zvenčí, hmm. kdo třeba ani neměl s tou původní verzí zkušenost, tak to najednou bylo větší problém, nebo byl to problém zatímco třeba ty věci, které se jmenoval předtím a který, na kterých hodně lpí český hráči a dělají samozřejmě dobře, tím já neříkám, že na nich nemají lpět, tak to tolik třeba v zahraničí možná některým kritikům neleželo na srdci. Hmm. Já jsem to říkal už během toho streamu, co se týče třeba skladby těch misí nebo jejich zpracování, že mi to přijde až jako neskutečně rychlý. Mhm. jako zrychlený. Prostě, to, jak se třeba stane tím mafia, ne? Uh, ne, ne, to ne, ale jako průběh těch misí. Jo. Jo, že jako zatímco v té jedničce, jak jsem to popisoval, zejména třeba u té noční mise právě s, tu, s, tím přejezdem té formule, ale týká se to vlastně všeho, tak uh, zatímco v té jedničce, v té původní hře, tak jako člověk docela dlouho jel na nějaké místo, pak teda nějaká taká scéna, pak ještě jako něco dělal, pak teda jel na to místo, kde, kde, kde tam měla mise proběhnout, pak se nějak vrátil zpátky a tak a prostě všechno mělo jako jiný tempo, tak tohle. A to je možná ten největší problém, který s tím má, mm -hmm. který si mám já, a to je to, že prostě jako ta hra bude mít kolik? jako 8 hodin nebo nebo něco takového, protože to se prostě všechno děje strašně rychle, mm -hmm. jo? A, a přijde ti to jenom tak. Možná jo, možná už jsem fakt dlouho nehrál tu jedničku, ale jako říkám, speciálně prostě ta věc s tou formulí, mně přijde, že to byla mise tak na 30 minut minimálně. Mm -hmm. A tady mm -hmm. jsme ji prostě svrkli za 10 jo, a prostě tam i zpátky, jo, prostě s poškozením, s tím přejezdem a tak dál. A to mě trochu malinko děsí, nesnad proto, že by nám jako někdo chtěl vzít ten skvělý obsah z původní mafie, ale že prostě ta hra pak může opravdu působit jako nějaký rychlej sled misí, uh -huh. mezi kterými sice jsou docela pěkný scény a hezky se tam ten příběh vyvíjí a určitě tam bude nějaká možnost to trochu jako pozastavit a to tempo naředit, ale aby to fakt nebylo jenom jako mrsk, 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 my se, my se, my se, my se posouváme se tady, tady tenhle ten zemřel, tam zpátky, todle uh -huh. tohle, tohle, aby to prostě nebylo tak hektický. Protože ani ta doba podle mě nebyla tak hektická na to, aby to muselo takový být. Uh, tak to je asi taková moje, moje obava. Jak jste to Otázka právě, se to není daný i, tím, i tou změnou v akci samotný a v tom samotném jako střílení, protože když si pamatuju jedničku, mm. nebo teda zase původní hru, Jasně. tak tu jsem hrál vlastně dost jako připosledně několikrát. Ta hra nebyla jednoduchá, byla fakt jako těžká, střílení. takže já jsem to hrál jako, jako že se, kdy vykukuješ, schováváš se hodně, jako pomalu se vlastně přijíždíš, abys to prostě přežil, protože přece ty nároky jako na obtížnost byly někde jinde, než teďka. Já jsem tam neviděl tu akční fázi, to znamená, i tam jsou nějaké nové prvky, předchozí mafie. Můžeš to, použít ký... cover system. A můžeš použít cover systém, takže Může se třeba ne, jako neodsejpá i rychlejší díky tajděm věcem, který tomu trošku pomáhá. Je to možné, ale zase mě ta akce nepřišla nějaká úplně jako přehnaná, mm -hmm. jo? jako... Mm -hmm. Třeba to měla inteligence, se nechovala nějak, nějak jako skostně, prostě naběhly na místo, kde teprve se jako rozprostřeli do nějakých krytů, ale když v momentě jako nabíhali do té stodoly třeba, tak prostě běželi za sebou jak vláček a, a mít prostě v komoře ne 50, nebo v komoře v zásobníku 50 a mít tam třeba 100 nábojů, tak prostě tam jenom jako je pokropit všechny pešta. ani se nedostanou dovnitř. Mm -hmm. jo? Ale jako celkově mi vlastně ta akce nepřišla až tak jako hrozná, co je fakt do očí bící, je způsob toho házení těch molotovů. Já ne. prostě nechápu, proč tam takhle mají tu animaci. Je vidět, že oproti tomu videu, který prezentovali, tak zpomalili nabíjení. Už to není taková ta, jako že prostě nabije jak na nějakým rodeo show prostě <laughs> během 10 milisekund, ale je to opravdu jako, že to chvilku trvá, chvilku než prostě přebiješ, takže to jako zpomalili, to bylo fajn, ale to házení těch molotovů prostě pohybem zápěstí, hodíš molotov 25 metrů daleko, ta animace samotná je taková nelichotivá, on tam je takový jako skrčený, jo. Mm -hmm. To jsou prostě třeba věci, které mě jako vadí, a asi by mi vadily u jakýkoliv jiný hry, že to prostě působí zvláštně. Říkal jsem si to u té trojky. Jo. Jako odehrál jsem ji, ale pokaždý, když jsem házel granát, molotov nebo něco, jsem říkal, ty vole, co to zase je. jo. Takže to jsou třeba věci, které mi, mi tam vadí, ale nepřijde mi ta akce, že by to nějak urychlovalo. Mně opravdu přijde, že ta struktura těch misí je zdrcnutá. Mm -hmm aby to všechno bylo rychlejší. A pak jde ruku v ruce s tím, to, co nejde vypnout, alespoň prozatím, to, co jsme tam s Jirkou zkoušeli zjistit, a to jsou ty ukazatelé, které tě vedou na to místo. Hele, nic proti ukazatelům, který tě vedou na místo. Jako ne všichni jsou tak bystří, ne všichni prostě jako mají chuť to hrát tak, že budou koukat jenom do mapy. Přesně. Ale ty máš ukazatele, na minimapě, kde ti ukazuje, ukazuje čáru. Máš ukazatele ve městě, který ti jako virtuální cedulky ukazují, jeď rovně nebo zatoč. A pak máš ještě velký čtverec, kosočtverec, který ti prostě úplně přes všechny objekty ukazuje přímou čáru k tomu, jo, jo, kam jo, máš jo, je. jo, A jsou to prostě tři prvky, které se na druhou uh, úrovni obtížnosti ze čtyř Jo, neustále v týře ukazují a nejdou vypnout. Mm -hmm, mm -hmm. Jenom když to, dáš objde. na klasickou úroveň obtížnosti, tak prostě vypneš ty virtuální cedule v tom, v, tom, v tom světě. No, ale tím měníš i obtížnost hry a každý Ale tím pak někdo chce mít standardní výzvu, nebo nechce to být tak náročný, ale může nechce být vést za ruku. máš, prostě ten, ten obrovský kosoštverec, furt prostě se objevuje nad hlavou postavy, kterou máš následovat, kterou znáš, je to polí, je před tebou půl metru a on to má nad hlavou jak simík jo. prostě. Jo? A to jsou věci, kterými mi který jako, přijdou, jako tohle není jako kontrast mezi tím, co chce český hráč a co chce americký hráč. Tady prostě jako to je demonstrace toho, že ty hry se fakt posouvají tímhle s tím jako směrem a to není chyba jenom problém jenom mafie, to je prostě hmm. už jako takhle hypernávodný v celý plejádě jiných her. Ale obvykle to jde vypnout, tam mě by vlastně překvapilo, že Mafěji vypnout mm, nešlo, mm, protože mám pocit, že obecně i ve hrách, kde tohle vodění za ruku bývá kritizovaný, tak to velmi často jde minimalizovat. A je to jenom vizuální přesně jako někdo i psal, já jsem to koukal, pak v těch komentářích to bude v nějakém iny souboru, to prostě to je věc jako toggle, to je prostě on off, to prostě nebude no já... nic těžkého. Jako. Pro, ale nakonec se to propracuje do toho běžného uživatelského nastavení, mm, věřím. konec konců, já, já jsem postrál spoustu dalších věcí, které tam stoprocentně budou, byly určitě i v Mafii Trojice, jako je tam možnost měnit ukazatel rychlosti z mílí za hodinu na, na kilometry, kilometry, za hodinu. Jasně. Takže na mě to spíš dělalo dojem, jako Kdyby v tom nastavení zatím něco to zatím nebyl. chybělo, nebo některé prvky hmm. chyběly, jo, celá třeba jedna záložka, která by byla věnovaná i tomu, aby si mohl změnit třeba uh, tvár toho zaměřovače. A přitom tohle jsou věci, které podle mě těm hráčům, byť je to úplná taková jako toggle glublbost, jo, prostě hmm. vypnou, zapnout, tak to těm hráčům ale jako dává mnohem lepší pocit z té hry ten pocit z toho, že jsi to sami našli na té mapě. Našli. Jo? Tam prostě mise, kdy vezeš domů Polího po tom závodě, hmm. to už Jirka neviděl, protože byl v té části, kdy už, kdy už jsem to streamoval sám, tak tam on ti řekne, že on je, on je opilý, udělá tam jako neplechu, prostě ostudu studu na té na párty po tom závodě a ty ho máš jako naložit do auta a odvíz ho domů. Hmm. Ale on ti prostě celou dobu říká, jdem za volkama, pojď, odvěz prostě na ostrov, tam je prostě cedule a prostě modrá, tam to jako najdeš. A teď jako já jsem si říkal, jo, pak mě čet k tomu tak jako, jako dotlačil, já jsem si říkal, tak jako mám ho poslechnout, nebo mám jít domů, a, nebo mám jít prostě do toho baru, tak jo, tak prostě nakonec, a to je přesně to, co jako myslím, že by těm hráčům se jim to hrozně líbilo, mm -hmm. kdy prostě on říká, jo, prostě na ten ostrov, tak ty prostě vyjdeš na ten ostrov, už jsme skoro tam, je to někde u přístavu. Jo, a te, prostě, tak ty jenom jedeš, koukneš do té mapy, jo, přístav, jasně. Aha. Tady už tě někde bude, tady někde v ulici, vidíš, tamhle to je ta cedule modrá. A tam prostě dojdeš, úplně to přirozený. A najednou si říkáš, ty ve, tak taká, jako má, jako to furt je IQ, vlastně. prostě, jo, jo. jo, 120, dobrý, jo, já nevím, prostě, <laughs> není to IQ 10, nemusí hmm. mi to říct. Hmm. A tohle, kdyby v té hře bylo, tak si myslím, že ty hráči jako odpustí celou plejádu jiných věcí. A myslím, že to dobře demonstruje, hmm. budeme se o tom bavit za chvilku. I třeba skutečnost, že prostě VB Games Montreal potvrdili, že jdou vypnout poškození v Gotham Knights, a rázem všichni říkají: No, tak to je super, mm -hmm. no, tak to je boží, to teďka si chci zahrát, protože ty čísla jsou ohyzdný, ale teď už je to super. Přitom se nic nemění na tom systému. Taková maličkost, vlastně. Přesně. Tady to je věc, která se teďka jako hodně blíží, uh, že s tím slovíčkem, accessibility a přístupnost ve hrách, mm -hmm. uh, kdy se to postupně prokopává skrz. Ale uh, je fakt, že když máš ten svět, který postaví na nějaké autenticitě a, a že navigace je součástí nějakého autentického zážitku, mm -hmm. a tady to je vlastně teďka forsnutý, by je to byl, tak víme, že to asi teda nejspíš nějak možná půjde, uvidíme, tak. Uh, ten první dojem, který jsi mohl jako nasát, tak vlastně nemusí úplně ideální zkreslit. Přesně tak. To je, to je pravda. Co ty, Jirko, na to jako říkáš? Tak celkově viděl jsi značnou část až do závodu, pak už byla opravdu jen jedna mise. Pro mě je to strašně těžké hodnotit z toho důvodu, že to je, jako kdyby se mě zeptal, jaký to je vyspat se s foou, po tom, co jsem viděl její video na Pornhubu. Asi takovýhle z toho mám dojem. Já mám pocit, jako, že dneska každý je se vším hned hotový, hmm. že většina lidí ano. říká, stačí mi vidět jeden trailer, stačí mi vidět gameplay, a vím, jak, jak to budu hodnotit. Já hra hraju dost dlouho. Rád si na ně dělám průběžně nějaký názor. Nemůžu říct, že bych nikdy neměl pocit, že už dopředu tak trochu tuším, jestli se mi hra bude líbit nebo nebude líbit, ale to ještě není úplně to, zda tajši si je dobrá no. nebo mm, není, jo, nebo jo. jak se hraje. A právě tady nesmírně momentálně postrádám tu možnost mluvit o tom skutečném herním zážitku. Ano. Já bych si netrouf tu hru hodnotit jenom ze sledování toho videa, navzdory tomu, že jsem z toho na chviličku chopil, navzdory tomu, že jsem byl v těsný blízkosti já ho alespoň sledovat, mm. jak to hraješ, protože kolikrát máme vynikající pocit z hratelnosti u hry, která se nám třeba nezamlouvá tématicky, nemá nejkrásnější grafiku a jindy nás zklamou nádherně vypadající hry, který se nám svým stylem nebo i zasazením perfektně trefí do vkusu a přitom pak nemáme třeba dobrý pocit z té akce. Já jsem třeba, to není tenhle případ, ale u First Person akcí začal hrát některé střídečky jenom kvůli tomu, že jsem se někým nebo něčím nechal přesvědčit, že to má skvělý gunplay, když takhle mluvil třeba Jarda před lety o Destiny nebo to byl hojita. Hmm. A musel jsem jim dát zapravdu, ačkoliv mě ta hra do té doby vůbec nezajímala. Tak ten gunplay byl tím důvodem, proč se mi ta hra zalíbila. Věnoval jsem jí nakonec docela dost času. A to je určitě pocit, který je nepřenositelný hmm. jenom sledováním videa. Něco odkoukáš, samozřejmě, některé technické chyby. A já si myslím, že hra, jako je Mafie, i když to není střílečka, tak je v ní ta akce natolik důležitá, ten pocit z té akce a hmm. je v ní ta jízda a natolik důležitý ten pocit z té jízdy, že si zatím netroufnu jako vyřknout hmm. ani žádný jako předběžný ortel, ale rozhodně mě ta ukázka, to, co jsem sledoval, nesklamala, ale je nutný a určitě taky zdůraznit, že já jsem k ní jako přistupoval poměrně pozitivně, nebo já jsem neměl zatím důvod hmm. nevěřit v to, že by se ta hra mohla povíst. Jako hmm. jasně respektuju výtky všeho druhu, a uvědomuji si, nebo chápu, odkud část té kritiky pramení, a k tomu nejsem hluchý a slepej. Ale myslím, kdybych měl hádat, že se mi ta hra nakonec zalíbí i přes třeba některé hmm. nedostatky nebo přes některé body, které budou z pohledu českého hráče sporný. Vlastně nakonec bude asi nejdůležitější, jaký pocit budeme mít potom dohrání nebo z toho celkového příběhu, z těch změn jako celku, než z nějakých jednotlivých dílčích novinek, mm. které jsme tak trošku zatím škrábli. Mm. Já možná na závěr prostě řeknu to, že ty hry uh, jsou a budou určitě úplně jinačí, ta původní i ten, i ten remake. Vím, že spoustu hráčů uh, už teď na to zanevřelo jenom na základě té ukázky. To si myslím, že je škoda, protože bychom prostě měli dát tu šanci každému uh, ukázat pak ten finální produkt a ta hodnotit až ten finální produkt, i když samozřejmě na názor má každý vlastní právo, to je určitě pravda, ale ty hry prostě budou jiný. Hmm. A uh, myslím, že tady bude spoustu, spoustu hráčů, který ty hře budou vytýkat nekriticky úplně všechno. A budu to chápat částečně kvůli skladbě těch misí, budu to chápat proto, protože je to akčnější, nebo přijde mi to už tuhle chvíli, jako akčnější, než to bylo, i když třeba speciálně ta mise, ten odjezd z té z farmy. Uh -huh. V té se Výlet do přírody, vím, že nebyl takhle akční v té uh -huh. jednice, ale to byl taky velmi akční jako pasáž. Uh -huh. Takže tady ano, jako musíš prostě několik vln těch nepřátel nebo policistů, teda, uh, jako zlikvidovat. Ale uh, zase takový rozpor. Nicméně vím, že prostě pro spoustu lidí to bude jako nepřekonatelný uh -huh. problém a potíže. ta původní hra s tím takovým rozvážným tempem, s pár přes celkem uh -huh. má, docela těžkým tím uh, střeleckým systémem, uh, tak v porovnání a v kontrastu s tím remakem, který je prostě moderní. Rychlejší, akčnější, tak to bude nepřekonatelný hmm. problém. Ale já upřímně se na tu hru pořád těším. Pořád jako hmm. mám velkou chuť jako teď, kdyby jsem měl tu plnou verzi, tak jako po dnešním streamu uh, Gamescomu nebo Opening Night Live 10 bych jel prostě domů a minimálně do jedné rána bych to ještě hrál, abych se prostě dostal v té hře. To dál. je dobrý předpoklad, prostě, dobrá nějaká fakt, vizitka. To Fakt, nevím. jako těším se na to a je prostě potřeba v té hlavě to malinko odlišit, že prostě to není ta stejná hra, jako byla předtím, je to prostě remake a budou tam změny. Protože mm -hmm. neexistuje jedno správný nebo špatný hodnocení, žádný univerzální, každý hráč, každý člověk, každý kritik, jakýkoliv fanoušek má právo na to svý vlastní hodnocení, není tady jedno Určitě. univerzálně platné a není jim dokonce ani žádný průměr na metakritiku, tak já jsem nakonec možná ze všeho nejvíc vědavej, jak ta hra bude hodnocená a obecně přijatá v zahraničí a ta jak umoč. u nás. Nakolik to naše zatížení, nostalgí může tomu remakeu pomoct a nebo mu naopak přitížit. A vůbec to nechci zatím předjímat, protože je... Prostě si dokážu představit všechny scénáře. Dokážu si představit scénář, ve kterém český hráči budou z těch důvodů, o kterých jsme se tady bavili a nemá smysl se v nich dál ním rad, kritičtější než zahraniční hráči a tam třeba ta hra způsobí velkou senzaci, ale umím si představit i situaci, kdy se ukáže být ve světovém měřítku nebo ze světového pohledu třeba příjemná, lehce nadprůměrná, ale v Česku i přes tu kritiku třeba bude nakonec hodnocená zase O pár těch pár stupňů víc, protože prostě je to mafie. Hmm. A jak říkali podružka, ale já jsem to nechtěl říct. Mafie je mafie. Na našem webu a v novinkových souhrnech se poslední dobou docela jako těsně uh, koukám na ten spor mezi Epicem, Applem, Googlem uh, i do toho jak tam takhle jako ze sporu dostal Microsoft, mm -hmm. uh, co by hlas vývojářů a podobně vykukuje takhle že by se jako kouká. A vlastně to docela fascinuje. A obecně jako spory velkých společností, to vyústění, to jak někde to zahrání do kouta, je to jenom mimosoudní, někdy je z toho precedent a prostě vznikne z toho nějaká uh, nějaký nový pravidlo, jak mm -hmm. se někdo říká. tak mě to, mě, mě to prostě líbí. Já jsem jo. vlastně rád, že se takovýhle téma tady zpracoval, velký spory, které se týkaly herních společností. A protože některý z nich asi známe, jstej, měrkou, Přesně tak, tak mě bude zajímat, co dalšího nám k tomu povíš, případně jaký úplně nějaký neznámý tady pro nás připravil. Já jsem se vysloveně vzal ty spory, které jsou nějakým způsobem významný, buď dopadem na herní průmysl, nebo na nějaký právo s tím spojený, anebo jsou prostě zajímavý sami o sobě. Mám tady devět příkladů z mnoha, když si člověk studovat, co všechno se stalo, kdo se s kým soudil, do koho a do chvilkou podrazit. Dělo se toho hrozně moc. Doporučil každý musí se do toho víc zahloubat. Hrozně skvělé je vidět, že to právo vlastně jako nediskriminuje. Je jedno, jestli přijde velká společnost, co se soudí s malou, a takový to právní vyznění je vždycky strašně neutrální a hrozně hezký vidět, že tam skutečně a je doplatí, to ta, že má protože někdo... ve Spojených státech se často říká, že vyhrává ty spory ten, kdo si je může dovolit. Ve smyslu ne, že by někoho uplatil, ale kdo může ten spor víc dost dlouho. Jsem si skoro jistý, ne? že to takhle může být, že jsou nějaký případy. A my tady máme jeden takový, který může takhle znít. Na druhou stranu, pokud je to překročení nějakého práva opravdu výrazný, tak mm -hmm. ani peníze, ani čas už pak nehrají takovou roli. A my vezmeme teda to chronologicky. Já jsem začal v roce 1982 uh, Atari a Philipsem. Uh, je to hodně dávno. Docela dřevní doby, vidíš. Dřevní doby. Videoherním a lidi se podělávali, může... už velmi dávno. Vyšel Flight Simulator první. To vím, proto jsem psal kapsá recenzi. Díky. Fun fact. <laughs> Bohužel, ale, ale ten není součástí tohoto škodoru. Škodoru. Nikdo nikdo ještě <laughs> nezažával ohledně Microsoft simulátoru uh, no Flight Simulatoru. Nicméně, Atari a Philips, co mělo Atari, nebo co měl, co Atari měl dělat v, v roce 1982? Měl vydávat pac na konzole. To bylo jejich výhradní právo uh, po úspěchu uh, arkádového Namco, který vlastně jeho pac tak oni měli mm -hmm. to právo vydávat na domácích konzolích. Jasně. To je jako krásné, jako to chceš. To Já si vzpomínám, super. protože ta konverze nakonec, ne teda, že bych si to pamatoval, <laughs> ale vzpomínám si na to, <laughs> jo, že nejdečnějších příležitostech bývá pak připomínaný, že ten port konzolový nebyl příliš dobrý a společně s mm -hmm. a dalšíma nepovedenýma věcma měl přispět k tomu Mu splasknutí té videoherní bubliny v půlce 80. let. Ten výraz nepovede je docela podstatný v tomhle tom, protože uh, do toho všeho ještě hodil vidla Philips, který tak nějak jako přišel bokem a jak uvidíte, ten důvod toho sporu je celkem zřetelný. To, co vidíte teďka, tak je normální původní pac a to, co vidíte teďka, tak je hra, která se jmenuje Casey Munchkin. Uh, hra, která se velmi úzce podle všeho teda jako inspiruje, možná trošku víc, než inspiruje původním pac -Manem. A měl tu výhodu, že dokonce vyšla o rok dřív, než, než pac vyšel v roce 1982. To znamená, že to jako strategický risk, který tehdy a tady vycítil. Mm -hmm. ta, ten autor uh, se jmenuje, uh, ukážu, tady jeho jméno, Ed Everett. Je to člověk, který mu teda až zpětně v sporu přiznal, že se uh, jako víc inspiroval, než měl. A ten největší problém byl přesně ta, ta, to načasování. A to vlastně způsobilo, že ten, ten, pozornost směřovanou vůči tady tomu titulu, který se tam, jako by the way, jmenuje podle tehdejšího ředitele společnosti Philips, což byl uh, Kenneth Menkin, oni to udělali Casey, Casey Mančkin. To je teda skutečně jako... Inspirace jménem. Je to divná inspirace. <laughs> Velmi nenápadný, takový jako jemný náznak. Je ale to, to... tedy ještě nebylo na žádnou konzoli od Philipsu, ale na, na Odyssey. Přesně jo? ta Magnavox Odyssey, Odyssey která byla jako domácí, domácí konzolí. Uh, Původní teda záměr a tady zažilat Philips prošel, byť v se ukázalo, že, že, že to jsme ze stolu, že je není problém. Nicméně po odvolání už jako si někdo dal tu práci a uh, trošku se prohrabal tím samotným i kódem uh, hry jako takový a už bylo jasný, že tam teda jako ta inspirace je trošku větší, že skutečně i něco se jako ukradlo tak nějak a, a vlastně ten největší jako problém byl ten, že to jádro zůstalo, ale spíš udělali korekdom, jako zametli ty původní věci po Backmanovi. Jo? Mm -hmm. to znamená, že, že Casey Manchkin jako hra, byť vyšla, tak uh, Neúplně úspěšně a samozřejmě tady ten spor vyhrál Atari, protože zkrátka uh, bylo to celkem jednoznačný a ve prospěch Atari. Nicméně, samozřejmě, jaký byl výsledek, tak musel se stát veškeré kopie, mm. uh, všechno se muselo zničit a šlo z prodeju všechno pryč. Nicméně, ten spor je významný proto, protože je to vlastně vůbec první spor, kde se řeší vlastnický právo a software. Mm. To je něco, co bylo, se jako neznámý a i vlastně dlouhodobě potom se ještě jako pořád hledaly cesty, jak je zanít do ústavy, do nějakých jako právního systému a jak se jim bránit. Tohle to je z toho skutečně výrazný první spor ve hrách, který skutečně určil, že OK, já jsem tady nějaký autor, mám asi nějaký právo, ale ještě není definovaný. To znamená, že musel přijít první takový problém, který to vlastně vyřešil a rozseknul. Zajímavé je, že v těch dřevních dobách skutečně to kopírování nebo ta výrazná nápodoba byla mnohem běžnější než dneska, ano, nejen ano. kvůli tomu právnímu neukotvení, na který si narážel ty, ale prostě kvůli tomu, že ten manévrovací prostor autorů tehdy nebyl zdal tak široké a přijít s něčím opravdu novým a v jiný grafice bylo velmi náročný. Dneska ty hry často velmi podobají mm -hmm. ve smyslu hratelnosti, ale pochopitelně protože vypadají úplně jinak, nebo, mm. nebo grafika nám dává možnost je zcela jako transformovat co do podoby, tak se s tím už tolik nesetkáváme. Ale když se podíváš na Pong na jedné straně, a třeba na další straně na breakout, tak ti dojde, že breakout je jenom evolucí pongu. Ano, ano. A podobně to se má třeba i s nejrůznějšíma akcemi, jo? že Space Invader zase inspiroval něco a tak dále, že tam si mohl vysloveně sledovat ty jednotlivé evoluční kroky, takže muselo být z i z pohledu docela obtížný určit, kde končí teda ještě ta inspirace, mm -hmm. která je přípustná a kde už začíná nějaký plagiat nebo něco, co je nekorektní nebo nepřípustný z hlediska práva, ale třeba nějaké morálky. To je tam, vyšlenka, se formu v průběhu dalších let. Uh, tenhle ten spor, který teďka následujeme, tak je to Universal Studios proti Nintendo. Uh, jak se může filmová společnost soudit s výrobcem her? Uh, co si myslíte, že v roce 1984 kdy tenhle spor vrcholil, měly tyhle firmy společného. A kdo A ho ho žaluje? Mělo, Universal, Universal Nintendo. žaluje Nintendo. No, umím si představit, že Nintendo mohlo udělat nějakou videohru, která mohla připomenout nějaký film nebo postavu ze snímku od Universalu. Přesně tak. Ten spor vlastně nebyl spor, uh, no, značky jako produkt. Okay. Někdo tak si se... řekl, ten někdo no, se si jmenuje no. Sidney Scheinberg, Scheinberg uh, jedna z největších vlastně osobností univerzu, která stála za, za růstem značky, a za růstem studia. On byl ten, který pro protlačil Jaws, uh, ET, USK uh, Park. To byl ten člověk, který vlastně vyrobil univerzum tak, jak ho známe dneska. A tehdy měl záměr, že by se chtěl po tom úspěchu ve filmech dostat i do her. A hledal způsob, jak to udělat. Sám nemá zkušenosti, sám nemá žádný studio, který by něco vyrábilo tak pojďme jako trošku svinskou taktiku, máme peníze, pojďme prostě se tam dostat jako na hrubo. A tehdy on pověřil svého dvorního právníka, protože on sám měl právnický, právnický background, aby tady existoval nějaký Donkey Kong, tak aby ho proskoumal, co se tam vlastně jako děje. A vynalezli takovou taktiku, která byla jako nepodložená tou dobou, že je zažalují. Protože někomu došlo, že Donkey Kong zní jako King Kong a tím pádem se určitě inspiruje a tím pádem je to vlastně čorka, takže musíme zažalovat a nechat je to stáhnout. Od, od rozhodnutí chtěli bychom dělat hry, po, pojďme zažalovat někoho, kdo už hry dělá. je, to, hle, je, to, je, to, je to fakt jako zajímavá cesta, která teda naštěstí nevyšla. To můžu jako jeďka vyspojovat, že ten, ten spor uh, vlastně vyhrál Nintendo, byť výhra je taková jako dost, uh, dost jako v úzovkách uh, nastavená. Nicméně uh. cesta k té výhře vedla přes ještě další několik kroků, protože Nintendo se spolčilo společností s Kolekom, která měla vlastně vyrábět aby byl partnerem vlastně dodávání do Konga jako takového do domácností. A první krok je teda vedly vedli ke koleku. Zastrašit, jestli to vydáte, zažalujem vás, bez nějakých, jako vlastně vůbec, ještě v té době právních základů. Tehdy to bylo fakt jenom výhruška mm. a doufal, že se tak zaliknou, že to prostě nevíde. OK, kolego se teda spolčilo s Nintendem, aby se jako dohodli, co dál. Přišel formální dopis ještě ten týden, který říkal: Máte dva dny na to zbavit se všeho, předat nám veškeré finanční podklady a my vás necháme být. Nintendo už tou dobou už jako vědělo. Byl to člověk, který vlastně do dneška, nebo ještě dlouho nedávno, byl takovým dvorním právníkem Nintendo, jmenuje se Howard Lincoln. Výrazná osoba, ke které se ještě vrátíme, a má takový dost jako americký typický jméno, takový silný. A ten říkal, že hele, už si nás někdo všímá a znamená to, že to zvládáme, jsme úspěšní. A to byl ten důvod, který postavíme se jim, nějak to vyřešíme a necháme to, to být. Přístup. Bohužel teda, jak Nintendo dodává, tak koleko uh, se zaleklo a dalo uh, Univerzu aspoň nějaký podíl, nějaký šéry. Nicméně nakonec to šlo až k soudu, uh, kdy, kdy Univerzu se teda rozhodl přejít k té ofenzivě a zažalovat je. A to už byl tak asi jako trošku problém, uh, byť v, přes několik meetingů, které spolu ty firmy měly, hmm. kde se měli snažit nějak dohodnout, tak uh, Nintendo se nenechalo uh, úplně rozvyklat a pak došlo teda na souzení. Tady je krásný to, že ten sport trval sedm dní. Normálně takovéhle věci trvají třeba léta, měsíce. Když už došlo na to lámání chleba, to skutečně nebylo tak, tak náročný. Univerz argumentoval tím, že máme značku King Kong, ta zní skoro jako Donkey Kong, to znamená, že si můžou nějaký naši zákazníci splíst ten název. A je to taky velká opice, která unese nějakou blondínu. celkem tady nějaký styční body jsou. Styční body jsou. dokonce Shigeru mému to potom, jako expo dlouho potom sporu řekl, že původní název Donkey Konga byl King Kong, protože je to obecný popis velké opice v Japonsku. fakt neproš. Šlo. To už by neprošlo, až si to ještě uvědomil dlouho předtím, než to šlo ven. Hmm. Nicméně Nintendo uh, tehdy vlastně najalo svého svého dneska už legendárního, bohužel už teda po smrti, uh, s... Johna Kirbyho. Legendární říkám proto, protože je to člověk, který vlastně vyhrál ten celý spor. Hmm. Uh, je to člověk, který zajistil, že Nintendo. Uh, ne, neprohrálo, dokonce vysoudil 50 tisíc dolarů ve své době, což je docela dost na, tu, na, ten, na ten moment. A skrz tu vlastně monumentální výhru uh, se dočkal svůj vlastní postavy, což je Kirby. Dneska už netolik používaná postava ve světě Nintendo, ale pořád velmi známá. Uh, měl několik vlastních her, objevuje si běžně v takových těch kompilacích nebo ve Smash Bros. Takže John Kirby, byť už, neví, byť už nežije, tak uh, je to skvělý příběh, uh, je to vlastně hrozně fancy chlápek, který uh, dost možná zachránil spoustu značek a možná jako, jako ublížil trošku uh, univerzu, který teda nakonec se ukázalo, že ani neměl právo na, na King Konga, který byla jako veřejně dostupná značka. To bylo jako, ty žaluješ <laughs> někoho? To není možný. Možný to očividně bylo. A mě ještě zaujalo, že na tom plakátu je logo Paramountu dole. Ale... Takže ale to se asi ty práva někdy v průběhu těch dalších let mohly stěhovat. do dokonce byla značka, která jako oni to nazývají jako free, free trademark, nebo jak na ten původní anglický název. Je to něco jako ktulu, což můžeš používat ve filmech, v nějaké tvorbě. Dneska už to možná tak nebude. Podle to byly doby, to ještě možná šlo, dneska už to podle mě někdo kořistil a vlastní to. To znamená, dneska už bylo také snadný, asi nebylo. Nicméně Nintendo se taky. Tak jako to bylo jako... asi něco jako s Godzilla, že jo? Dost možná, přesně tak. To už taky můžeš asi nakládat. Opět jako pice, nevolně... velký zvíře něco útočí někam, něco ničí. Takže... To asi, ale nicméně to nebylo první rande u soudu s Nintendem. Uh, Nintendo pak jako asi uh, vyčíhl nějaké možnosti, co by se mohl jako naučit u, u, u soudu. A v roce 1989 uh, v Americe, tenhle spore specificky americký, uh, zažával Blockbuster. To si dokážu představit, proč? Protože Blockbuster půjčoval jejich videohry hmm. a Nintendo se to nelíbilo, ne? To byla, to byla ta hlavní myšlenka. Hmm. Zatímco v Japonsku existoval už oficiálně uh, zařazený zákon o půjčování produktů, filmů a her, kdy bylo jasně řečený, co ty jako mají značky můžeš dovolit a nedovolit. V Americe to neexistovalo. A Blockbuster ještě ten týž rok vykazoval opět rekordní, rekordní výkazy nebo rekordní výdělky za půjčování filmů, pak to rozšířil v hry. Bohužel, no možná bohu dík, otázka jak pro koho, tou dobou ještě neexistoval žádný zákon, který by upravoval půjčování her. Nicméně Nintendo došlo tak jako oklikou, protože Blockbuster dělal jednu věc, dost možná chybu tehdy, že když půjčuješ hry, tak ten vobal se ti ošoupá, lidi ztrácí manuály, něco mm. polejou. A on si tisknul vlastní manuály. No, on je prostě přetiskával. A v ten moment si to všimli lidi z Nintendo, to je prali to jako, jako, jako loophole, jak se tomu říká, s nějakou jako malinkou skulinku, mm. jak se někam dostat a zažalovat je. Což se teda povedlo. Uh, nakonec úplně, úplně jako to neprošlo tak, jak bychom si chtěli, nicméně Nintendo v skutečně jako vyhrálo. Tenhle, ten, ten, ten spor Nintendo vyhrálo a jasným cílem bylo prostě zamezit pučování her. No, tak to je možná něco podobného, či, co se tady děklo, jako stínově snaží společnosti herní teď a to mm -hmm. zamezit prodeji, ty, taky nemají peníze, z tohohle taky, očividně neměli žádný peníze a fungovalo to. A si jsme že to možná třeba dojde uh, to v tom to, to, stavu do nějakého podobného V nějakých cyklech, ono no, se to bude jak živa obcházelo podobné věci, tady to třeba bylo hodně populární jeho času v 90. letech nebo ještě na přelomu tisíciletí, zejména, když se objevily vypalovačky mm -hmm. uh, u hudebních CDček protože hudební CDčka nešly tehdy na rozdíl od videa VHS nebo už DVDček půjčovat ano, legálně pan. a museli vznikat takzvaný jako kluby. Kluby, do kterého se zapsal, byl si členem klubu. Um je, to, je to úplně absurdní, že CD, majitelů jo, CD ale ve svý pod, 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 podstatě se jednoho o půjčovnu CD, -ček, vím to, protože jsem byl členem jednoho takového klubu. Já jsem taky byl členem jednoho takového klubu. Ale jediný smysl byl členem členem, samozřejmě, že si tam Podobný, šel, jo. zapůjčil si to stejně jako ve videopůjčovně, já nevím, na x dní, možná to nebylo do druhého dne, zaplatil si poplatek, nebylo to mm -hmm. zdarma, pochopitelně to půjčení, byl i nějaký členský poplatek, dostal jsi to v takovém jako obalu, na jak školní sešit, to přines, tam to samozřejmě jenom poslouchal, nic si s tím nedělal. Cerex. Tak z toho minulého jsem se like <laughs> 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 Jo, jeden z nich se takhle <laughs> se jenom, ale to já jsem nedělal. Já to nevím. A ti tis, tis tisku se ještě obalí další? <těk> a už se si tisknou No, už vejkaný. tady tou hlavní osobností byl Howard Lincoln, který je teda přiznán jako zachránce téhle situace. je to člověk, který pak stal i členem boardu a Nintendo. Byl v úzkém vedení a rozhodovacích nějakých pravomocech společnosti. do dneška je to velmi jako obávaná bytost. Nicméně výsledek toho samotného soudu uh, byl takový, že firmy se dohodly mimo soud, a zkrátka, protože to trvalo moc dlouho a nikdo nechtěl se s tím úplně jako patlat. No. Uh, Bohužel nevíme, jak, jak přesně se dohodli, nevíme, kdo kolmu zaplatil a kolik zaplatil. Nicméně výsledek je takový, že ty vztahy se narovnaly. V roce 1990 uh, se ještě americký senát jednou vrátil k tomu zákonu a zanes už konečně ty pravidla opučování her do, do, ústavy a do toho svého jako zboru. To znamená, že všichni byli spokojení a, a v ten moment se i narovnali vztahy Nintendo a Blockbusteru a vlastně došlo i na několik exkluzivních titulů, který distribuoval Blockbuster jako takový od Nintendo. Takže, mm -hmm. očividně jako dobrá práce, uh, něco z toho vzešlo a měl to aspoň nějaký výsledek. Další krok, už bohužel nebyl tak hezký, uh, ta osoba, kterou vidíte teďka před sebou, tak no, je no. legendární Jack Thompson, no, aktivista a chorobný. Uh, Bojovník proti videohrám. Bojovník proti obscenosti ve hrách a v zábavných médiích. To je asi jako nejlepší popis, Tohle To jsme který se tenkrát být. napsali, viď? Já si myslím, něj To byla než hrozná než... šňůra, která trvala strašně dlouho. A nakonec to jako nechci skončila, oslabila uh, soudem, nebo soudním jednáním, který se byl oficiální název Strickland vs. Sony. Uh, byť Sony nebyla jediná, nebo jeho cílem, byl to ještě take a další společností. Jack Thompson nebyl velmi urputný, uh, opravdu jako nezvyklý. Nicméně tenhle příběh začíná jako mnohem dřív, což je trošku překvapivý. Když začíná vraždou policistů uh, tímhle tím s tím člověkem, což je Devin Moore. Uh, což regál to je přece jako pohoda, to se jako to nemá za co dělat. To je prostě jako to se nás netýká. Nicméně tenhle člověk, když ho zatýkali, tak v roce 2003 se dostalo, tak řek, že že život je jako hry, že všichni musíme jednou umřít. A Jack Tom jsem tohle to vzal jako vodu Jsi na mlej. rám to prostě využil, protože on se do her pouštěl dlouhodobě no. a řekl si, hele, ten člověk určitě hrá GTAčko, což se pak samozřejmě jako potvrdilo, protože hrál kamarádu, hrál každé GTAčko. <laughs> A on sám, že jo, vystupoval všude s tím obanem GTA Vice City a propagoval to jako tu hru, která prostě vlastně kazí mládež. Přesně, propagoval a je... to jako tu hru, teď to ten reklama na GTA, čiko, protože co jiného ty děti chtějí slyšet, než Te... jo, tak tohle je ta hra, co nesmíš rád. Přesně tak, A to je, on vlastně udělal jednu špínu, která já jsem mu nakonec městila, a to bylo to, že on použil ty rodiny v těch pozicích jako rukojmí v tom samotném sporu, který nebyl o tom samotném sporu, ale o tom celém příběhu kolem, že chci prostě zakázat hry, nenávidím to a doufám, že všichni, všichni umřou. Dokonce přirovnával vlastně jako působení násilných her jako útok Japonska na Pearl Harbor druhý světový válce. No, on nějak říkal, že to je jako, i jako satán a takovýhle prostě. Já to, jako některý věci prostě... se jako vybavuju, že to nebylo úplně hezké. To do abych bych taky přijel na mě přijdou hry taky tak dobrý jako porno, takže Přesně, máme rád však. vlastně si nejsem jistý, vlastně, jestli jsou hry mě... tak dobrý. Jako, je vlastně myslím, lepší. že jako porno je <laughs> lepší. No, jako... I taky jako lepší příběhy, kulturní spadne, spadne tak jakhle naše to logo takhle a pod ním prostě nějaký porno logo. Vortex Hub, uděláme z toho něco vlastního. Vortex Hub. Už tady ten vypadá že nás ponáv sponzoruje. No, bohužel ne, je, bohužel ne. Nicméně problém Jacka Thompsona byl jeho, jeho teatrálnost a takový cirkusový vyprávění. on vždycky říkal, že, že, byl ze soudu vykázán nebo z toho líčení třeba třikrát za týden z pěti dní, kdy museli, kdy musel něco obhajovat. Nakonec teda ten akt jako takovej tak vyústil ve zrušení jeho právnické licence v Alabamě, <há> kde se ten celý příběh odehrával a byl to prostě takový jako hřebíček do rakve. On se pak přesunul někam jinam, uh, svoji, svoji právnickou kariéru provozuje jinde, ale uvidíme, kdy mu dojdou, kdy mu dojdou státy samotný. Uh, tady samozřejmě nedošlo uh, k prohře jakýkoliv, ten celou, se prostě o no to plíčení se utnulo, a už se neřešil dál, protože vlastně nikdo nevyhrál, nikdo neprohrál. Nicméně zase se ukazuje, že tahle ten případ, tahle debata vlastně zbudila znovu po několikátý takový ty běžný jako, rituály o tom, jestli se mají hry prodávat mladistvím, jak to regulovat, jakým způsobem se o to pokoušet. A ještě ten týž rok proběhnul další spor, který zase vyustil. Mm -hmm v to, že hry se můžou prodávat mladistvím pod dohledem dospělých, protože to prostě nějaký, nějaká jako svoboda slova, svoboda prostě vyjádření. Tak to zkrátka bylo uzavřený. Na druhou stranu víme, že v průběhu dalších let se tady to řešilo a řeší neustále, jak dostat prostě násilné hry z rukou mladých lidí, kteří nemají hrát. To dneska nikdo nevyřešil a ještě to asi nějakou dobu bude trvat. A proto mladiství furt hrajou. Násilný. A proto furt hrajou. Teďka další příklad. Epic Games versus Silicon Knights. Velký, velká věc, kterou si určitě pamatujete. Pokud to skončilo stahováním té hry úplně, že pak byla dostatkovým zbožím. To totálním krachem studia, celkem právoplatným. Ten příběh je o to horší, že vlastně ten soud se úplně otočil. Silicon Knights žalovali Epic Games kvůli Unreal Engineu. Jsou to výváři Two Human, X-Men Destiny. Zkrátka měli slíbeno, byť méně formálně, že Unreal, respektuje Epic Games, vydají, a podporu pro Xbox 360 do Unreal Engineu do půl roku od vydání hry. To se nestalo, nějakého důvodu zkrátka docházelo k tomu opoždění, samotný, že Epic vyvíjel War a slíbil, že, že Engine budou já rozšiřovat potom. Nicméně, samotně Silicon Knights řekli, že tady to je pro ně nebezpečím, hru oddalovali, měl nějaké problémy, tak se rozhodli uh, Epic zažalovat, byť podepsali smlouvu, byť tam bylo jasně řečeno, že věci nemusí být tak, jak jsou a že jsou ještě ve vývoji. Řekneš si OK, máme podepsáno, tak jako se trošku vrací, teďka ten boomerang nějakým způsobem. Malinko. Nicméně, samozřejmě, když někdo hrabe do tak si jako říkáš, máš ty ruce čistý a Epic se pak vrátil teda zpětně a začal že prozkoumávat, proskoumávat ty jejich hry samotný. A ukázalo se, že Silicon Knights celkem jako nebezpečně používají několik tisíc řádků kódu, říkám několik tisíc, to bylo skutečně dokázané po nějakém konezním hledání, který trval zhruba dva roky, že si velkou část engineu vyrvali a použili ve svém engineu což je jako dost trestuhodný. A tam se nesou dotočil. Tam naopak teďka Epic zažaloval Silicon Knights, došlo na nějaký kalkulace cen a ukázalo se, po tom celkovém vyčíslení, že zhruba škoda je 4,5 milionů dolarů, který musí Silicon Knights zaplatit. Po těch, ne, dvou a půl letech nějakých soudních sporů ještě jednou to musí dodat na, na soudních a škodách. To znamená, ten celkový očkodění, který museli zaplatit, bylo cirka 9 milionů no, jako, dolarů, což je docela likvidačka. A, a tak samozřejmě jako ten spor vyhrál Epic jako takovej, s tím, že teda výsledkem bylo nejenom to, že že, že oni musí zaplatit ty věci, ale Epic v podstatě dostává kompletní kontrolu nad jejich infrastrukturou, serverama, aby se mohli ujistit, že všechny materiály jsou stažený, že nejsou nikdy distribuovaný, že skutečně došlo k úplný jako eliminaci všeho, co vydávali a co bylo spojený s Unreal Engineem takový ten příklad toho, když jako ty jezevčíci moc na zahradě na sebe a pak se otevřou ty vrata a oni najednou stichnou. To je vlastně jako obdobný, obdobný case, který se odehrál. A ještě předtím, než studio skončilo, tak uh, půlka toho vedení se rozpadla, založili se další studia, ale něco mi říká, že jako skrz tu reputaci asi nemají úplně moc kamarádů. Já jsem znám jak Nintendo, protože Nintendo má rádo soudy. Uh, by tentokrát tady nebylo úplně ve vině. Uh, ten soudní spor se nese v roce 2009, uh, krásný období, kdy tenhle člověk, který se jmenuje James Bird, je to Australan. Vlastně omylem, chybou vlastně prodejce her dostal na tehdy vlastně kopy New Super Mario Bros. Pro Wii. To je vlastně novinka očekávaná. A dřív, se než, dozal, měl teda. dřív než měl, dřív měl o 6 dní mm -hmm. konkrétně, dostali 6. hra vycházela 12. Týho, což je jako Super, A to se ale jako, občas stává, to není to úplná rarita. To není ten problém v tomhle případě, ku podivu. Samozřejmě, kdyby si z tu hru zahrál, aby si klidu potichu nic neřekne. Bohužel, co tady James udělal, jak chtěl získat uznání ve své jako komunitě kamarádů hackerů, tak tu kopej vzal a samozřejmě dipnul a nahrál to uh, na internet. Jo, tak to už je trochu. Což bylo je bylo trošku špatný, hele, to, to, už, jako trochu, je jako... to už trochu bylo. Já jsem myslel, že to bude dražit nebo něco, ale tohle je úplně to by jiný bylo, nebo... to je ještě jiný level. Uh, jeho rodiče vlastně jako ku podivu to vlastně obhajují tím způsobem, že. Uh, ještě oni musí hájit rodiče. Bohužel jediný, co můžeš udělat, tak máš rodiče, kteří jako mají asi trošku rádi. A on říká, že je to s tím mladý kluk, co jako má rád hry a má všechny konzole doma a chtěl, uznat, jako, chtěl získat uznání svých kamarádů, což samozřejmě právníky, který to začnou zkoumat, úplně nezajímá. A za těž je z dní, co to vlastně a co to běželo někde po síti, tak po dlouhém hledání a investigaci zjistil Nintendo, že už to stálo 50 tisíc lidí. To je docela velká jako masa lidí na to, aby ti mohli ohrozit launch tvojí jako celkem velký hry. Byť super, bo New Super Mario Bros. Pro byly vlastně velmi úspěšní, do dneška jsou to jako jeden z nejlepších launchů, který zažili, hmm. tak 50 tisíc lidí už jako je dost na to, aby si to nechal líbit. A přišel samozřejmě, přišla kosa. Přišel jako kladivo, který dopadlo na kovadlinu a tady Mr. Mr. James musel splatit a možná ještě splácí a ještě možná dlouho bude splácet pokutu 1,5 milionu dolarů Nintendu, uh, Nintendo, který teda jako musel úplně neskončilo tím jasným krokem, což je docela sranda, protože uh, ještě několik let zpátky cca před já pěti rokama, šesti možná, uh, se asi Nintendo řekl, že ještě trošku potrolí, a nevím, jestli to byl jako takový vstřícný krok. A poslal mu sošku, tady Ganona, která se dává, označuje se, že tady tu sošku dostanou dobří zákazníci Nintendo. Lidi, kteří hodně kupují, lidi, kteří si registrují svoje kopie. <laughs> tak on docela dost kupoval, A on nakupoval docela dost, on je vlastně jako jeden z velkých sponzorů Nintendo, když se takhle vezme. Ale sám říkal, že když pak zkoumal, proč tu sošku vlastně dostal s jeho reputací, tak žádný vysvětlení nezískal. Zkrátka byl prostě dobrý zákazník. A jako, nevím, jestli to výsměch nebo nějaká recese, nicméně má pěknou sošku, kterou nemá každý a těch 1,5 poměrnou dolarů, který musí zaplatit, asi budou jako ještě dlouho splácet. Je Myslím, tady to bylo z Nintendo. Ale s Nintendem není teda úplně legrace, to je vidět i na tom, jak no, jdou po těch YouTube různých provozovatelích toho Varezu, nebo ano. kdokoliv dělá nějaký fan remaky, ale konkrétně tam lítají v tom velký prachy, jak se drželi z kůže nějaký ten pár, nebo Nesmě. takhle, Totál, protože on vždycky bolí nějaký, nějakou dolarů. cestu odstrašujícího příkladu. Se toho nebojí. A tady to, co komentoval Nintendo, tenhle ten případ, tak je hrozně potěšilo, že se někdo věnoval tomu sporu takhle, uh, že to přece ve hrách, který by se řešil vždycky, tak jako pro ně byla ta, že padla takhle velká pokuta jednotlivce. To je skutečně jako oficiální vyjádření, hmm. které je braný jako, jako Victory Condition a, a dokázali jsme to. Nicméně Nintendo do toho docela šlapalo. Uh, nicméně největší, jeden z největších herních, no. herních kaus, která proběhla vůbec no, v historii, uh, od roce 2010 konkrétně, a táhla si další tři roky, tak jsou tady dva pánové, uh, West a Zampela, uh, lidi, kteří vedli Infinity World, uh, dneska autory že, uh, Call of Duty, už teda někde jinde, kam přesedlali posléle, tak. Uh, dva lidi, kteří vlastně dali zrod jedný z největších značek dneška. Dost možná jako do největší. Že když se podíváme na nějaké čísla, tak Vesta Zampela, co by autoři Call of Duty Warfare, uh, tehdy vlastně první hry, která vlastně je takovým jako základem moderních Call mm. to můžeme asi říct do dneška, tak vygenerovali za tu dobu, konkrétně tady vidíte ten graf Green 2019, celkem masivní prodej, pokud se o nějakých jednotkách. Vidíme, že nejúspěšnější hra, Call Black Ops, 30 milionů kopií prodaných, všechno další jsou prostě jako jenom desítky milionů. To znamená, lidi se ptali, když tomu došlo, konkrétně v roce 2008, když dostali... Navíc oni už předtím, myslím, dělali na Medal of Honor. Ještě nejdřív byli u EA, jedli, pak šli k Activisionu. teďka a... jsou v Respawnu, respektive byli v Respawnu oba dva. A, a pak si pak zase, zase v odešel do Epiku. No. Co byl ten problém? A, tak... a Respawn je zpátky pod EA. Jo. A Respawn je zpátky pod EA ještě k tomu ten, ten, to, vlastně to nějaký korozování mezi studiámi bylo trošku problém, protože tyhle dva lidi, jako jsme vyjádřili ten, ten spor, dostali v roce 2010 výpověď. Dostali výpověď těsně po tom, co vyšla Call of Duty Modern Warfare 2. A to se nikomu nelíbilo, protože museli, nebo měli by původně dostat jako pěkný bonusy za prodej dokážu si představit jako celkem pěkný peníze. A tak samozřejmě si říkáš i ty jako zákazník, který vlastně tenhle případ vnímá dost medializovaně, proč sakra vyhodili tyhle ty dva jako velký hlavouny, který vlastně stály za zrodem takových jako mocnosti. A pak se začalo jako šlapat kolem sebe. A tohle to byl asi jeden z nejvíc monitorovaných sporů a tehdejší právníci říkali, že tohle to je vlastně ukázkový případ ega a peněz. že na se nemáš Activision. A Bobbyho Kotika, který to dost jako prudil, a říkal, jako, jako velmi výrazná osoba, což víme, že, že, on skutečně je. A tyhle dva lidi, kteří si nárokovali velkou část své práce, byť byli vlastně zaměstnaní Infinity Ward, který patřil už tehdy Activisionu. Nicméně po nějakém zkoumání se ty strany začaly nějaké argumenty a, a první teda vystřelili, že Vesta Zampla, který začali ten spustili celý ty, tu mašinérii kolem souzení. A ty tvrdili, že Activision se nějak plánovaně Chystal ty dva vyhodit proti bez nějakých jako velkých důvodů, bez nějakého jako záměru. Dokonce došlo k tomu, že uh, zmiňou tak, uh, takzvaný jako Project Icebreaker. Mm -hmm. si, co to znamená. A údajně jejich uh, hlavní hlavní právník měl se snažit úplně uměle vyhledávat špínu. měl vlastně procházet jejich e-maily, počítače a snažit se najít nějaký argumenty, proč by je mohli vyhodit. Až to asi není úplně hezký. Současně a pak se ukázalo, že, že, že Activision teda kontroloval druhou stranu a ten použil zase žalobu na ně. To znamená, že tam běžely asi tři žaloby, které se ještě dostaneme dál, současně v rámci nějakého velkého sporu. Activision teda pak tvrdil, že na pozadí West a Zampela už jako dohadovali nějakou akvizici a nějaký vlastní studio, potenciálně s EA, a snažili se vlastně otáhnout velkou část lidí a zaměstnanců z Infinity od mm. někam jinam. Takže očividně uh, na obou věcech jsou asi nějaká jako část pravdy. Víme, kde skončili že ho, tyhle dva lidi. A bohužel uh, jediný jedinou problém tohoto sporu je to, že, že aktivně se zkrátka nikdy moc o své zaměstnance. Yes. A, byl takový jako divný precedent, že když by vyhrál Activision, vysloveně vyhrál, tak to v podstatě nastavuje nějaké vnímání toho, že ty se, že herní průmysl obecně jsme zaměstnance nebere tak moc vážně, byť jsou extrémně klíčový. A jednou z zajímavostí je to, že Activision se třeba najmu právníka, který jsme Daniel Petročili, což byl člověk, který i uh, hájil OJ Simpsona, bývalý fotbalista a herec a výrazná osobnost, která byla spojovaná s vraždou své manželky a jeho já jsem hrozně čekal, co se tady vozme. Já jsem na tenhle tříž paní šmikr. já, tam mě... ta já. volba těch slob, s vraždou svojí já manželky. To... Jestli ten případ znáte, tak jste museli podobně jako já čekat na ten moment, kdy Petr co řekne. Řekne, zabil svou manželku, byl obviněný, byl osvobozený. Ne, ne. <laughs> byl já dávám... spojovaný s vraždou já si dávám velký manželky, pozor. Nejlepší. Dávám si velký pozor, protože samozřejmě jako byl formálně nějak jako osvobozený, takže nemůžu říct, že někoho zabil. Byť to každý říká, že si to skoro myslí a vědějí. Nicméně ani tenhle ten právník, který je považován za maximální elitu v tomhle světě, nedokázal ten spor jednoznačně vyhrát. Nakonec se to přeneslo úplně mimo, mimo soudní sféru a dohodli se bokem. Ta dohoda byla jaká? Hele, Nemyslím si, že někdo skutečně vyhrál, ale minimálně West a Zampa asi přišli na pěkný peníze, protože výsledkem tohle z toho bylo, že dostali odstupný 42 milionů dolarů. A mohli konečně založit to studio. Konečně založit studio, tehdy oficiálně Respawn Entertainment v roce 2010 a pro EA tehdy ještě... Že Activision vlastně zainvestoval. Oni vlastně, vlastně postavili studio. <laughs> na druhou stranu mají, měli právo na nějaké bonusy, které nedostali i za historii dalších her, které vycházely. Mm. Tou dobou už byl Black Ops venku a Activision se dařilo, takže tím spíš těch argumentů pro to, proč bych ty peníze měl dostat, bylo víc než dost. Nicméně, jako ten oportunistický uh, krok byl uh, i z dalších lidí prostě. Z Infinity Ward uh, vznikla asociace uh, lidí, kteří mysleli, že mají nárok na, na odměny, které teda měli a zažalovali zpětně Activision ještě jednou uh, skrz uh, zase máme nárok, pracujeme tady dlouho, Sili. nic z toho nemáme, dejte nám peníze a těm teda Activision dal dalších 36 milionů dolarů jako očkodný jako za Sipa. bonusy a, a za další pěkný, pěkný věci. Nicméně tohle to byl jeden z nejdražších a největších sporů hmm. uh, do dneška, samozřejmě je moc ještě nerovná, uvidíme, co se stane s Epicem a s Applem. Poslední dva kousky? Taky celkem čerstvý případy. V roce 2014 tady ten pán, velmi sympatický jménem Manuel Noriega, zažaloval Activision Blizzard. To já si nějak vybavuju, ale jako ne ty detaily. Manuel byl v letech 83, 89 diktátor v Black Zobrazený jako jasně. Přesně tak. A on byl fakticky doopravdy byl diktátor na Panamě. Má to dokázaný. Byť se mu to úplně jako nelíbí, že tak tak skutečně to tak bylo. Přesně to za papír. diktátor. <laughs> to se zkoneči, je na pracáku, pak mezi diktátorama. Zase <laughs> Panama. ty, Panama. Dobrá Libie ne. Ty, ty, ty se <laughs> transition to democracy, to taky ne. Tady je obsazeno severní kory. <laughs> Ale on napadnul Black Houseby, protože tam skutečně byl použitý jako ta postava, byl taky označovaný jako diktátor, což se mu samozřejmě nelíbilo. To se asi nelíbí každému diktátoru, když mu tak někdo říká. Ale to pochvále, hezký jsou ty okolnosti. On už se bohužel, jako když už byl v exu, už byl jako v důchodu, tak už, už, už byl jo, jako starý dobrý časy. Přesně, ale horší je ta cesta, který se to dozvěděl, protože za ním chodili jeho vnoučata, který ho hráli a říkali, proč, tam, proč, jako tam se takový obrazný? proč tě mám jako zajímat dědo, a, a, dědo. Dědo, co jsi dělal? A samozřejmě tenhle popud, uh, on se rozhodl zažalovat, uh, zažalovat Activision, to realizat, vtipný, teda, protože no. nechtěl být vidět. Uh, má nějaký, on to, to bral jako právo, právo na, na soukromí a tenhle ten podpis, který vidíte ve smlouvě nebo uh, v tom samotném dokumentu, který je spojovaný s tou žalobou, uh, je skvělý. Man s vykřičníkem. Teď Takže vím, že já... se vzalo to he's the man. No, přesně. Jako že, že tak to... <laughs> Manuel Noriega to asi. Jako... On byl doslova the man. Jednoduše, co se mohlo stát, tak ještě vidíte záběr z té hry. Samotný, ta jeho podoba je úplně jasná. Takže on tam je, nikdo to ani jako V podstatě, no, že už byl Fidel Castro, teda on to byl jeho dvojník, že to taky asi nepočítalo. No, ale, jako, ale dokážu si představit, že by se to někomu nemohlo líbit. No a já myslím, že se to řešilo nějak. je jako, určitě. No asi ne, ale žalobou. A samozřejmě tady byl vyobrazen čistě jako, jako zlej, špatný člověk, jaký asi chtěl tehdy být. Nečekaně. To s tím nemazali celkem. Ale tehdy, tehdy, ten výsledek toho samotného sporu byl jednoznačný. Activision byl v právu a soud jasně dokázal, že v tuhle chvíli ta svoboda slova je nad nějakou svobodou soukromí, kterou ty můžeš chtít. Že tak to zkrátka neprošlo. I nějaké vyjádření číselný toho, jak moc byl zastoupený a jak moc tvrdil, že mu to naboral soukromí, tak on sám se objevil ve dvou z misí a byl jedna ze 45 postav, takže vlastně úplně jako minoritní zastoupení. To by hlavně než musel v rámci toho sporu dokázat, že nebyl diktátor. A... To se těžko dokazuje, když máš celou historii mrtvých lidí za sebou. <laughs> takže to úplně neprošlo. A poslední spor, který se podíváme, tak je NCAA, to znamená Asociace školního fotbalu, nebo ne školního fotbalu, ale školních vysokoškolského fotbalu. Tak. A baseball, offshore sportů hmm. versus EA. Tady v tom vlastně vystupují tři různé strany, a s tím, že tím ten žalobce samotný, není NCA taková, není to ten, ten samotná ta organizace, která to zastřešuje, ale hráči. No, ta organizace a, hráčská. No. Co se zkrátka stalo, je, že. Uh, tím iniciátorem celého je je takzvaný Ed O'Bannon, byl to basketbalista, ve své době jeden z nejlepších, který když si zaprl tehdy NCA 2014, samotný fotbal, vůbec ještě basketbal, pak vycházel i lacrosse, tak si všiml, že tam je. přimlu si, že jeho detail vlastně docela sedějí. To jak vypadá všechny mm -hmm. jako údaj o něm a pak si uvědomil, že jako student vlastně nemá žádný peníze, což je trošku jako takový hloupý. Nicméně, vlastně o tom, vlastně celý ten školský fotbal je, ty jako hráč nebo jako student máš tu možnost uh, se potenciálně zapsat do nějakého draftu, pak do velkého NFL, s tím do toho všichni jdou. Máš stipendia je, častý? Tak, stipendia, vlastně je to hrozně provázaný právě s tím jako světem těch, těch, dokon. těch lig, těch profesionálních lig, tak prostě mm. jako se strašně dbá na to, jak se hraje na univerzitách, všechny ty sporty. Jo. A v podstatě jako všichni hráči americkí prostě pocházejí z jedné z Mají vlastně velkou porvání, tradici tán, že jo? A, a samotný NCA na tom vydává spoustu, spoustu peněz. To, pro ale to jsou super jako zápasy. To, jo? To to jsou vlastně na úrovni. tam jsou budoucí hráči NBA, přesně, budoucí hráči NFL, ano, mě, to prostě zase zase zhruba ty svoje hráče, který pak prostě hrají. Tím všichni prošli, že? Všichni. Všechny ty hvězdy, když se podíváš právě co na basket nebo americký fotbal, jak to řeší. Je trošku problém, že ty se dozvíš vlastně, že jsi v nějaké hře, že jsi to vlastně formálně nepodepsal, byť si dokážu představit, že to NCA. Nějakým způsobem mají zanesený třeba ve svých smlouvách. Mm. Uh, takže vzal to Ed, uh, pak ještě Sam Keller, to byl quarterback uh, v, v Nebrasce, si dávno. A tyhle dva vlastně tvořil takový jako dynamický duo, který ten spor táhlo až do samotného konce a žaloval nejenom ale i NCA jako takovou. Uh, určitým problémem je, že uh, ten samotný spor je spíš jako o tom, uh, že my jsme chtěli nějaký peníze, ale NCA je ta zlá, která vlastně od nás zadržuje, která si nárokuje něco. A ten sport Protože tak náročuje, EA asi zaplatili za tu licenci korektním způsobem. Nebo, pro, podle všeho ano. Neukradli se stále, tu licenci. Podle všeho ano. Ten spor se pak vlastně dohadoval na té úrovni, kdy EA se obhajovala tím stylem, hele, ty hráči si nejsou tak moc podobní, nejsou tak moc jako detailní a tak moc jako reální, abyste měli právo si nárokovat ty peníze. Proto to s váma teda nedomlouváme individuálně, jako kdybyste byli To už bylo samotného soudu jako Problém byl ten, že když se pak hledalo, co dál, jak to vlastně funguje s tím licencováním, tak se našel nějaký interní sheet, nějaký excelový dokument, kdy kde bylo zhruba 30 různých atributů každého z těch hráčů. Od toho, jak vypadá nějaký fyzikální proporce, ale třeba to, kde žije, jaký oblečení nosí v soukromí a podobně. To znamená jako databáze lidí, kde už těžko jako nedokáže, že, že to nejseš ty. To znamená, že to hrá úplně v jejich prospěch. Ten finální, ten finální výsledek byl takový, že zkrátka NCAA ve spolupráci s EA museli odškodnit ty hráče. Nakonec to nebylo tolik peněz. Každý z nich dostal zhruba nějakých 15 dolarů po srážce všech výloh. Což není úplně moc. Je to velmi, symbolický, je to velmi symbolická částka. Nicméně ten důsledek je takový, že od roku 2014 žádná další NCAA hra, ať už fotbal, ať už, ať už basketbal, nevyšly. Protože, se teda asi bojí, jej, že kdyby měli platit za ty licence, že už se to třeba neprodává, to možná. Jako tak velký sportovní Důkážu hry. si představit, že, že skutečně jako ten školský fotbal, byť má v Americe tradici nejen fotbal, každý ten sport, tak asi netáhne tak moc jako velký NFL, potažmo, no, potažmo. A... basketbaly. Takže uh, je to zajímavé, že dneska, když se objeví nějaký video ohledně NCAA a EA, tak, tak vždycky lidi vyskočí a radou se nadšením, ale skutečně se asi dlouho nedočkáme další takové značky. A je takový ještě jak jako. Často problém nenutně možná jako nějakého zdího záměru, ale spíš komunikace, kdy se zkrátka něco špatně vysvětlí, není k tomu žádná smlouva, žádný formální dokument mm. a vyustí to prostě do velký soudy a, a bolest a zmar a často i konce samozřejmě jako studií a nějakých jako subjektů, který podnikají. Takže tady to byl jako malinký zlomek toho, co se skutečně děje. Doporučuju si projet všechny možné oficiální dokumenty k dalším, k dalším soudním sporům. Je to hezký vidět, že za nenváním jednoho slova můžete vlastně přijít o všechno, co děláte. Je to strašidelný, ale stává se to docela často. A nás ještě teďka jako minimálně jeden velký spor čeká. Uvidíme, co se stane s hmm. Pikem, s Eplem a dalšími. Vystrčej růžky a, a, a rozsouděj se někdo vystáhne nůžky třeba taky. No <tějí> krát díky, Petře, za tohleto téma. No a my se vrhneme na Gotham a na Suicide Squad. Jak už říkal Jirka, tak předminulý víkend z vašeho pondělního pohledu jsme se věnovali odhalení, nebo spíš možná blížšímu představení her Gotham Knights a Suicide Squad Kill Just the Justice League. Tedy dvojice her od Warner Bros., jedna od Rocksteady, druhá od interního studia montrealského Warner Bros. Games. A teďka si asi povíme, Tady zase podobně hmm. jako to bylo u té mafie na začátku tohohle vidcastu, uh, Jaký dojmy to v nás zanechalo, co si o těch hrách myslíme, uh, co to potenciálně může znamenat hmm. uh, třeba pro ten segment her, do kterého samozřejmě teďka za pár dní vstoupí uh, Marvel's Avengers a jak může třeba konkurovat uh, těm titulům, který mají přijít až uh, v příštím, respektive v přes příštím roce v případě hmm. Suicide Squad. No, z mého pohledu je zajímavý, že já se víc těším na Gotham Knights než na Suicide Squad z toho důvodu, že jsem se prostě těšil na návrat do Gothamu. Mm -hmm. Ideální je... případ, jsem se těšil Dobrý na výho Batmana já sam. a já teda nejsem vůči vývářům z Montrealu nějak předpojatej, já mám to studio docela rád, protože si myslím, že odvedli dobrou práci i na Arkham Origins, že to byl nelehký úkol, nezáviděníhodná situace, převzít tu štafetu po Rocksteady, přijít s prequellem, zatímco všichni už čekali na Arkham Knighta a být a tím druhým týmem, to je mm -hmm. podobná analogie, jako když všichni čekali na Assassin's Creed Unity a myslím, že to bylo v Rumunsku, ne, v Bulharsku vznikal Assassin's Creed Rogue, mm -hmm. taky všema podceňovaný. Rogue byl dokonce lepší než Unity, zatím si stojím i dneska jako z pohledu tehdejší doby. Uh, Origins, Assassin's Creed, teda, uh, ne Assassin's Creed, Arkham. Argin, Arkham Origin nebyl určitě lepší hrou než ty Arkhamy který udělali Rocksteady, ale myslím, že to je prostě slušný studio. A já už, když se proslýchalo, že Rocksteady ve skutečnosti budou pracovat na jiný značce než je Batman, jiný značce než Superman a že to můžou být Suicide Squad a když to následně bylo potvrzené ještě před tou samotnou akcí, tak jsem tušil, že by to nemusela být ta hra, mm -hmm. na kterou budu čekat a už jsem se začal trošku upínat víc k tomu projektu, který vznikal v Montrealu. A musím říct, že mě nakonec to překvapilo i to, že ty Suicide Squad jsou v tom Metropolis. Mm -hmm, Supermanově, ano. domácím městě. Byť je to malichernost asi, a když sám sebe poslouchám, tak mi to zní jako malichernost. <laughs> tak, uh... Já jsem prostě nechtěl, aby se to odehrávalo v tom, ne supermanově vesmíru, protože ty vesmíry se prolínají, ale aby to bylo v tom supermanově městě, protože i ta jeho rozjařenost v kombinaci s, uh, s takovou ulítlostí těch Suicide Squad mm -hmm. není to, co v těch komiksech od DC úplně vyhledávám. Mm -hmm. Ale neskutečně mě zaskočilo to, co jsem říkal na samém začátku, že oba ty týmy strašně dlouho pracují na svém dalším projektu neuvěřitelně dlouho. Uh, tedy vydali poslední velkou hru Arkham Knighta v červnu 2015, pak už vydali jenom tu vr záležitost. Mm. Uh, Warner Bros. Montreal, ty vydali Arkham Origin myslím dokonce v roce 2013 jo. už, tam ano, už je to důležitě. sedm let, ale pracovali a to se jim mimochodem taky docela povedlo na některých těch rozšířeních pro Arkham Knighta tam si to vůbec nedokázal představit, že uplyne tolik let a nakonec, že se s obou těch her vyklubou tituly s nějakou možností kooperace. Ne? To je dost jako, dobrý, protože já jsem to oznámení nesledoval živě. Mm uh, jsem se jako já ráno, což jenom se odhalilo a jak to vypadá. U nás se to přece. jasně. A jenom podle jako bullet pointů těch informací jsem si říkal, to jsou vlastně skoro stejné hry. Jenom jako samozřejmě obsahem a featurem, mm. aby se samozřejmě každá jako rozdělila trošku jinak. Ale i samotný Suicide Squad pro lidi je podle mě dost těžký to, že nehrajou za toho hrdinu, protože co si budeme DC je dneska Batman a Superman, to jsou absolutní jako špičky a všechno ostatní jsou jako sekundární postavy. No, a ale víme, ty filmy všel... tam pomáhají tlačit jako Aquaman pomáhají, ale... toho Flashe konec konců, Wonder Woman je docela silná. Tím spíš, ale teďka ty vlastně jdeš do role jako postav, který jsou ty zlí, ty hrají za ty, jako, za ty špatný. Já si myslím, že to má takový jako podíl a vliv, na druhé straně teďka víme, že tři týdny zpátky DC propustilo 600 lidí, jako DC Comics, jako takový. Hmm. A Jaký vliv to vlastně bude mít na tajto, jako jestli je to nějaký výsledek předchozích problémů, nějaká snaha jako zkusit udělat trošku jako diverzifikovanější vesmír, který bude víc zábavný a víc jako alternativní oproti těm normálním hrdinům. Protože minimálně ve světě komiksů se zdá, že lidi jsou extrémně konzervativní a chtějí prostě to svoje dokola, ty stejné hrdiny, nějakých variacích příběhů. To bylo to, co všichni říkali u těch Gotham Knights, že vy, my čekáme sedm let na Batmana, nebo pět let na Batmana, bylo byla teda přesnější, ano, a vy ano. nám dáte Batmana bez Batmana, protože ty říkáš, Suicide Squad to nejsou ty superhrdinové, ale ani u těch Gotham Knights to není ta první liga, protože tam ano. jsou to sice hrdinové ale z pohledu některých hráčů Taky už jako trošku druhořadný. Bejškový. A myslím si, Marvelu trvá a bude ještě dlouho trvat, než přesvědčit teďka novou jako vlnu zá zákazníků a zájemců, že ty hrdinové, které jdou do kin, že budou vlastně ty, které chtějí. Protože teďka že odešla nějaká generace hmm. a Batman i Superman jsou jako z vlastně první linie. A tím jako zase nehodnotím tu hru samotnou, to je jako první stupní myšlenka toho, že, že, už jenom ta volba té značky a samotného dějiště může být trošku jako problematická, mm. protože mě třeba jako Batman tolik nezajímá, ale chtěl jsem vlastně hrát toho a toho potemnělýho. A ten samotný, samotný Arkham Knights jako působí, asi z toho všeho fakt Knight, jako mm. Tak na mě působí mnohem líp, než právě Suicide Squad, mm. uh, byť tam teda vystupuje zlej Batman, nebo zlej Superman, který mě docela, jako celkem baví. Uh, Mně vlastně jako ta premisa Suicide Squad, že zemi musí zachránit banda padouchů. Mm -hmm se mi vlastně docela jako zamlouvá, nebo líbí se mi. Přistupuju k ní poměrně otevřeně a charaktery některých těch postav, já třeba nemám rád moc tu Harley, takže tak jako trochu účinní vysazené. to stejný, a to je jako... ještě zdaleka nejznámější, ten Deadshot, jak tak, a ty dva jsou pro většinu, jo. myslím, jako nefanoušků komiksů, hm. dost neznám. Jasně, nefanoušci komiksů, lidi, kteří neviděli ten film, tak prostě jako si říkám, what the hell, to je hm. nějaký... Já prostě myslím, že nejdy o tom žíralost. svědčilo to, že spousta lidí zcela vážně se domnívala, že ten Deadshot je Deadpool. No, Ačkoliv jiného vesmíru a ty lidi to jako v dobrý víře nebo bezelsně, ten Deadpool vypadá divně. Jo, jo, jo. Hele, uh, já jako vlastně úplně rozumím tomu, proč uh, jsou hráči zklamaný, nebo proč jsou jako zaskočený tím, že Rocksteady dělají Suicide Squad a ani mě to nepůsobí, nebo ani na mě to nepůsobí jako něco, co bych si jako chtěl zahrát, ale vlastně jako tomu dávám docela šanci, mm. právě díky charakteru těch postav, který se docela dobře doplňuje, ten boomerang co by prostě takový jako uh, nastraný angličan tak nebo on vlastně Scott, tuším, abych to řekl úplně přesně, myslím, že to je Scott, teď nevím, ale není to, není to angličan, je to, je to buď to Scott nebo Ir, nebo něco takového, mm. ale prostě má těžký přízvuk, má takový jako, jako drsný humor. Zhrubý, takže to jako není úplně špatný, ta hádle jako upištěná, ta se mi moc nelíbí, takže to jako nebrat, ale Deadshot vlastně jako taky, on je zase takový jako zádumčivý, že jo, prostě a jako mm. nikdy nemine a takové ty věci. Ale jako mě nevadí, že tu látku použili, vadí mi, že na to čekáme takovou dobu, budeme čekat na to další dva roky ještě a že ten potenciál, který prostě si Rocksteady vybudovali díky té svojí arkamské sérii, tak jako zcela utichnul hmm. a teď mají před sebou úplně jako zelenou louku a hmm. budou to muset znova vybudovávat celý. A mi to přijde hrozná škoda. no, nebo mě... řekli, že to bude single, že to bude jenom příběhová no, záležitost. Takhle. Já ano, vím, že ano, to ano, budeš ano. moc hrát taky příběhově, ale takhle je tam už no, moc no, promisi, jených... Jasně, to jako hmm. hele, u toho, u toho je jasně vidět, že je to prostě jako kooperace, že je to prostě hra, kterou... Víc live service. Víc hmm. jako toho... Avengers. Beats jako Avengers. To je prostě naroveň toho. Je to prostě taková jako arkádová bojovka prostě, kde jako musíš hrát s těma parťákama, nebo to musí střídat. Taky to ale bude, to proto je taková operace ránče. pro čtyři a ne pro dva. Jako Přesně v tak. A opravdu jako i ten koncept té hry ty lidi podle mě muselo trochu jako naštvat v kombinaci s tím zklamáním, že to uh, je Suicide Squad, který teprve musí si asi dát najít tu cestu k těm hmm. hráčům. Možná se to podaří, možná ne. Z té hry jsme nic neviděli, to byl Cinematic Trailer, no, no. takže vlastně ani nevím, jak ta hra vypadá. A míří na nový konzole, tak asi hádám, bude vypadat pěkně, ale i, i kdybychom, to nemám. I, kdybychom jako viděli, jako, že? tak aspoň kdybychom ji viděli v chodu a kdybychom viděli Prostě, že je fakt jako nadupaná, jo? prostě mm. takový ten level šoku jako jako urečeta třeba, jo, že prostě mm. si řekneš, tybo, tak tohle by fakt asi na těch starých konzolích nešlo. A to něco taky ukázal, tak by to možná bylo lepší, ale zcela chápu to rozčarování. Ale nejvíc mě na tom fakt úplně dráždí ta skutečnost, že je to opravdu takovou dobu hmm. od té doby, co vydali poslední. Úplně efektivně přeskočili celou generaci prostě konzolí, nevydali nic. jo. Prostě... No, oni vydali aspoň toho Arcanite, to Arkham najít, ale ten Montreal ten hmm. vydal na poslední na 360, když nepočem To je to To je ještě horší, tam přesně je to tak, jo. Ale tam to aspoň teda vyjde příští rok, ačkoliv nemáme úplný termín. že to bude letos. To jsem taky doufal, hmm. ale aspoň příští rok, a já doufám, že to nebude jako díl než první čtvrtletí. Jo. Jako já prostě no, doufám, nevím. že to dají. Na začátku, ale no, to si nejsem úplně jistý zem, k tomu, že ta hra míří i na ty současné konzole, jako jo, no. Na druhé straně, když jsi mluvil o takovém tom wow momentu, tak no. ten Gotham Knights nám úplně ten wow moment nespůsobili. nespůsobili to přesně vypadá jako hra, která by úplně v pohodě tak mohla, mohla tady fungovat no, jasně, a teď jo. by mohla vít a věřil bych tomu na těch stávajících konzolích. A přesto se tam cítím víc doma, navzdory mm -hmm. tomu, že vývojáři dodatečně vysvětlili, že i když Gotham Knights působí podobně jako arkamská série, tak na Arkham nikterak nenavazují, ačkoliv je to stejný vesmír, tak to není ta stejná realita nebo no, není to ta to stejná edice toho vesmíru, zatímco. Suicide squad, to je skutečný nástupce arkamské série. Bude tam rozvíjet i některé ty příběhové linky, ano. údajně, ale cítím tam ten příběhový potenciál. Působí to nakonec, že ta kooperace je tam ne snad vnucená nebo nalepená, ale že skutečně bude volitelná, proto je možná jenom pro dva, proto možná ta hra bude fungovat. I ty poslední vyjádření v tom smyslu tomu napovídají, jako. Příběhový, singlový titul, kde prostě můžeš přizvat toho kamaráda, pokud chceš, a pokud to nechceš, tak to snad bude dobrý. No, to mm. I tak, celkem mám rád ty postavy, ačkoliv to není Batman, tak Batgirl je známa, Robin, i ty další iterace toho Robina, respektive ty předchozí. Jasně. <laughs> Red Hood i, i, Nightwing. i Nightwing jsou postavy známý, známé minimálně z toho pohledu, pokud si hrál ty předchozí hry z té Arkamské série, ano. tak se všechny uh, víc či míň v těch, v těch hmm. příbězích myhly. A to mi přijde taky určitě z pohledu těch hráčů a fanoušků důležitý. Mě vlil uh, opravdu naději dožil v souvislosti s Gotham Knights rozhovor, který proběhl s producentkou téhle hry. Uh, a ten rozhovor s ní udělali australský novináři z magazínu Prestart a vytáhli z ní docela dobrý věci. Uh, věci, které Museli ty hráče úplně enormně zajímat sekundu poté, co zhlídli mm -hmm. to video. A to je ta skutečnost, že opravdu v tom singlu to budeš moc hrát singlu. Že prostě ne žádný vynucený parťák, který mm. ho ovládá umělá inteligence. Nebo bez který kompromisu. Si prostě plete někde. ne, prostě single. A vlastně zaznělo, že když si vybereš jednu z těch postav, tak můžeš klidně projít celým tím příběhem singlu, jenom sám. A, jo. A ty v ostatní potkáš v Belfry, potkáš je v nějakých scénách. Což ale zase sebou přináší tu skutečnost, že ten příběh je napsaný univerzálně a vlastně nebude nějakým způsobem unikátní pro je, ani jednu z těch postav. Měnit se podle jejího vyjádření bude de facto jenom nějaká interakce uh, tebou vybraných postav do toho daného dobrodružství nebo mm. do té dané mise, takže nějaký hlášky, nějaký oslovování, ale prostě ten příběh bude jeden, což je takový. To je jako trochu škoda. Přináštní. Navíc ten potenciál těch postav by nabízel udělat tam větší variace protože ty postavy se dostlyší, nejen tím, že no. ona je žena a oni třeba jsou <coughs> muži, ale jeden z nich je dost drsný, že jo, mm. ten Red Hood a no, takový. Je, že je. úplně není klasickým zástupcem tý, toho Batmanovského klanu. Takže jo, jako přináší to s sebou plusy, minusy. a ještě ta producentka dodala a to taky hodně hráčů jako vyděsilo, už jsme se o tom tady bavili v souvislosti s, s tou, s tou mafí. Prostě jak vidíš ve hře čísílka odpadávat prostě z protivníka, tak už na zatím vidíš, jak je to houba na náboje, jaká je to, může, to arkádově, jak je to prostě šílený, hmm. že prostě do něj budu si něco kidlit. V Cyberpunku to lidi štve, pardon. Jo, tady to bude vypnout. OK, super. Stejně jako Cyberpunk ale... vypnout, prostě. Ano, a najednou hráči pokřáli a jo, tak to je super, mm. to bych si zahrál, protože najednou prostě nezáleží na tom, kolik jako efektivně do něj vyboucháš mm. nějakýho uh, střeliva nebo kolikrát ho zasáhneš, ale prostě budeš to dělat do té doby, dokud on nelehne a mm. to by bude jedno, jestli se tam na pozadí počítá nějaký systém nebo nepočítá. Ano, ano. Takže to jsou věci, které se mi vlastně docela líbí a já celkově mám rád tu estetiku jako Batmana, já... Jako jsem dalece od toho mluvit o tom, který ze superhrdinů je mýmu srdci nejbližší, ale vždycky jsem tomu Batmanovi tíhnul, proto, protože mi prostě přišel jako. Uh, má nejvíc Možná, protože nejlepší Má holky. Peněz, nejlepší, uh, nejlepší, nejlepší auto. Draj, nejlepší nejlepší barát. Spíš proto, spíš proto, že Butler na rozdíl od spousty superhrdinů, a možná proto mám rád i Tonyho Starka, tak uh, on vlastně nespolehal na žádnou super schopnost. Mm -hmm. uh, měl super výcvik, uh, měl, měl perfektní hardware a prostě jako nikdy nebyl úplně výrazně kladnou postavou, mm -hmm. vždycky byl prostě obestřený takovým jako No, prosím, mám Batmana moc rád, jo, chtěl bych říct, tady je neskouvaný. Ježiš, jsem se s <laughs> tím že se tam hodně už to tam i bez jsem se myslel, že nějak nám z chceš vyznat. A jenom musím teda dodat, že ta producentka té hry, která se jmenuje Flor Marty, abychom jí tady dali nějaký jméno, tak potvrdila, že Batman je mrtvej, i když ve světě komiksu to příliš neznamená no, nic. Ale tomu člověk nevěří, že by to bylo. Ano, neřekli by ti, že je mrtvý a za tři dny. Ano, no dobře, ale jsme říká, že na to, jestli je jako mrtvý nebo ne. Prostě v té hře je jasný, že nebude hrát žádnou významnou roli. Dobře, není to jasný, ale jako Super. z, jejího, Ar Night, all z, over again. z <laughs> Dobře, z jejího vyjádření se zdá, že nebude hrát žádnou roli, protože oni říkají, že se jako chtějí vymanit právě toho, jako, z toho odkazu hmm. a že si chtěli udělat něco svýho. Hmm. Právě proto to není zasazený v tom Arkamu, nebo prostě v tom, v tom, v tom, světě, ve kterém se pohyboval, uh, pohyboval Batman v Arkamu. Takže právě prostě proto, že chtěli jako ukázat hráčům zase ty nové postavy, mít tu maximální volnost, napsat si nějaký vlastní příběhy a tyhle ty všechny řeči. Takže hmm. jako zdá se, že se ho fakt zbavili, ale na druhou stranu, hele, jako vrátka do Belfry jsou stále otevřené. <laughs> Já musím závěrem za sebe aspoň říct, že mě vadí, nebo trochu nevadí, je silný slovo, mrzí mě, že Rocksteady celý ty roky popírali, že dělají Supermana. Ukázalo se, že nelžou. Já jsem ani nepodezříval nutně z toho, že lžou, ale já si myslím, že nebylo náhodou, že se hráči ptají na Supermana. Hmm. Nejenom proto, že udělají Batmana, Superman je takový jeho protipol, souputník, ale protože s tím Batmanem se taky pojeli takový pochyby, jestli jde udělat tak dobrá hra s Batmanem, a oni a udělali perfektní růst A Superman, ten má ještě horší, mnohem horší pověst, co se týče historie videoher a pokus o nejrůznější adaptace a ty hry jsou při nejlepším, při nejlepším jenom se nadprůměrný. Mm. Já jsem sice teda odpůrce takový ty představy, že je tu nějaká kledba a že dobrá hra se Supermanem nejde udělat. Na to téma jsem napsal si přes 14 nějaký komentář, tak to mm. nebudu tady papouškovat ten text z webu, ale já jsem chtěl, aby se oni do tohohle úkolu odvážně pustili. Aby právě Superman našel v kůži těchto vývářů, toho přemožitele, tak jako Superman hledá, nachází či nenachází ty přemožitele v tom svém komiksovém světě, mm. jo, Zodá Zoda nebo kohokoliv. Jo? Že já jsem vlastně chtěl, aby se na obzoru objevil vývojář tak statečný ten tým, který řekl, ale my to dokážeme, my taky nevěříme na to, že dobrá hra se Supermanem nejde my uděláme, my nebudeme dělat tady nějaký Bčkový hrdiny, nějaký Suicide Squad nebo DC, co tam ještě máte, Flash na to kašlem, my chceme toho nejlepšího. Batmana už jsme udělali, tak nám dejte Supermana a my s ním uděláme hmm. perfektní hru. Hmm. Proto jsem to chtěl vidět, protože já jsem chtěl vidět od skvělého týmu, kterým Rocksteady nepochybně jsou skvělou hru se skvělou postavou, na kterou si právě ty ostatní netroufnou a kterou třeba jiným týmům by už TC po těch zkušenostech ani nesvěřili. A kdyby přišli Rocksteady, tak oni by řekli, no, tak dobře, tak s Batman jste to dokázali, tak teď nám dejte nejlepší hru se Supermanem. Hmm. Takže mě mrzí, že Tomu to jsem No. Tak uh, možná třeba za dalších... Uh, hmm. další generace později. Přesně. Dobrá, tak tolik k superhrdinským hrám. Mrkněte se určitě na naše články, které jsou na webu, které to zhrnujou, nebo se podívejte třeba i na záznam toho odhalení, i když to není úplně dobrý, respektive to, co se tam dělo, není moc dobrý, ten záznam je takový standardní, ale dělal jsem to sám. A my jdeme na uh, rozhovor. Pozvání do tohoto dílu k rozhovoru přijal Martin Strnat, herní designer. Ahoj Martine. Čau. Ahoj. Jsem moc rádi, že si to pozvání přijal, že jsi dorazil a že si budeme moc povídat o tvojí práci herního designéra, protože ty si prošel celou řadou společností tady v České republice, ale de facto teď za to ve finále i v Polsku, k tomu se určitě dostaneme a jmenovitě jenom tak jako rychle do placu hodím Disney, Bohemia Interactive, Warhorse a teď ten Techland. Ale tak. my si budeme povídat hezky chronologicky od začátku. Uh, a já bych začal obecně tou prací herního designéra. Uh, jak uh, směřovaly tvoje kroky v té profesi, kde jsi studoval, nebo kde ti to napadlo, že to budeš dělat? Je, jak mám jít daleko? Jak mám jít hluboko v historii? Tak já nevím, tak možná nějaká vejška, tam by to asi začalo. No já upřímně jsem začal psát o hrách už na střední škole, takže to bylo vlastně ještě před výškou. Mm. Takže já jsem studoval průmyslov, elektroprůmyslovku a nějak mm. jsem v té době, nějak v roce 2001, se tady tak trošku víc otevřel internet, asi si to pamatujete, internet 2001. Prostě. Já se to dost dobře, protože jsem v tu chvíli zakládal první takový jako webíček. <laughs> no, a tak jako dělali jsme to všichni, že jo, jsme se to učili. No tak jasně, <laughs> je tady všichni to, to jsou stejný příběh, že jo, jsem na střední a chtěl jsem sám hrát. Přesně, takže <laughs> jsem do pěti ráno napsal a pak Přesně jsem Přesně tak, jo. Ale... No. já nevím, já jsem na nějaké štěstí, já jsem v rámci co to bylo za server, kde se hrál Counter-Strike a tady ty další Game věci? GameZone. Game a Game přesně v rámci tohohle serveru jsem potkal nějaký lidi prostě Třeba Pavla Prouzu jsem potkal, který jasně, mě pak jakože se seznámil vyloženě ano, zdravíme. <laughs> který mě seznámil s těma lidma kolem levelu a hry a nejdřív to nebylo úplně level a hry, ale myslím, jak se to jmenovalo. Game, game center nebo tak nějak. No jasně, no, tak to máš tak jsme museli pracovat spolu. No tak my se no, sebe ještě, ani nevíme, ale jsme. S Paštičem jsem <laughs> tam prostě psal a s Frixem no jasně. No, to bylo no moje. přesně. No, my jsme tam v té době jako psali nějaké recenze, ale zároveň si pamatuju, že jsme udělali i nějaké překlady. Překládali jsme Battle for 1, Medal of Honor nějaký a hlavně teda tam mi bavil nejvíc třetího Tifa jsme překládali. Mm. Jakože na koleně, že tady nebyla, nebyla žádná podpora takže to on, já už nějak se jmenoval ten šéf on prostě napsal nás, nás, jo ano, on napsal <laughs> nástroj, ne, to nebyl Havis, to byl ten. Ne, tak, co to, až, až, až ten, co to vlastně, já už nevím, jak se jmenoval, asi nevím, jméno přesně. On byl programátor a napsal nějaký tool, který z toho vytáhl všechny ty texty. Aha. A my jsme to prostě doma překládali prostě. <laughs> já jsem si četl Komenského, prostě Labirint srdce a jak se jmenuje Labirint srdce? Raj srdce. A, Raj Labirint ne. Jo, něco takového. A prostě. Ano, raj jo, srdce ra, ra, jo, přesně tak. A četl jsem to a podle toho jsem překládal prostě třeba ty pagany tam, aby, aby jako byla ta, ta řeč jako korektní. Hmm. tak nějak. A potom jsem jako dělal jsem nějaký weby na střední, jako všichni, ale jako psal jsem pro ten Game Center, potom pro hry. A pak jsem se přesunul do Prahy na výšku a studoval jsem tvůrčí psaní a literaturu. <tvůdčí> psaní a, literaturu <tvůdčí> psaní a v rámci toho jsem samozřejmě pokračoval ve psaní prostě pro hry a chvilku ještě pro Game Center, myslím si, že jsem se pak trošku posunul dál, protože jsem psal filmové recenze na server Nekultura. Mm -hmm. A to bylo spíš v rámci té školy. Jasně. Protože jsme tam taky všichni, jsme se snažili něco dělat a jeden akčnější spolužák říkal, prostě tak si založíme něco vlastního, když nás nikdo nechce, jako mladé písálky. To si znáte, kluci, jak je to. Je. Ano, založit něco <laughs> vlastního? <laughs> ano, to znám. <laughs> no a prostě, když jsem, když jsem tam byl, tak nějak jsem se kolem těch her vždycky nějak jako ochomejtal a ne, že bych třeba přímo znal Honzu Herodese, který mě pak přijímal do Disneyho, ale jako znal jsem, my jsme se tam taky potkali v, na, v rámci hry, nějak trošku Jasně, tak... kolem jsme prošli, kolem sebe prostě a, a jinak další lidi, co třeba Tomus, ten mě zadával docela často věci, <laughs> Tomus si... návykavící recenzi, jo, takže... <laughs> no, <laughs> pamatuju si prostě, že, že jsem se často předbíhal o ty, hlavně DSK věci se recenzoval, že jsem se předbíhal o... Ne, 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 s Frantou Fukou. Ještě s Frantou Fukou? Tak to je, ještě jinčí. To měl ještě chyták, protože on dělal taky pořád ty věci, on chodil i na, na ty filmy, že jo. takže no, já jasne. jsem zároveň recenzoval firmy, filmy a normálně jdu do toho kina, on tam sedí, čeká a má otevřené to DS a něco drtí a já sedím vedle něho. Máš a, máš a, no a, a, pak, zjistí, zist, prostě, že, že, se vydáme v tom konquestu, prostě, že já jsem ta svině, co mu vyfoukla tuhle tu hru. Prostě. To je dobrý. No a kdy přišel ten moment, že se teda přepnul z toho hráče a herního novináře, potažmo mm -hmm. filmového recenzenta a kritika, na herního výváře? No to bylo právě to štěstí, že na nějak ve, tři, ve třiťáku, byl tam se ve třetíku nebo čtvrtíku na vysoké škole, přesně prostě na konci roku 2007. Mm -hmm. a jsem prostě zahli, jsem začal hledat práci nějak, jakože dělal jsem novinařinu a tak, ale v té době to úplně moc nevynášelo. Nevím, kluci, jak je to teďka, ale, ale v té době jako bylo to spíš jako sranda bokem do CVčka prostě, ale... Ale jakože našel jsem inzerát úplně normálně regulárně každý koukáš na Jobs.cz nebo na Seznam prostě nebo na něco a ty tam vidím prostě inzerát, že Disney Mobile prostě hledá game designer Já říkám, to bych mohl zvládnout, tak jsem toho hrál dost, prostě píšu o tom, tak jsem to napsal, mě poslali na pohovor, já jsem šel na svůj první normální pořádný pohovor, nepočítám brigády, kde je to. to jako není úplně pohovor, že jo, Ale... A tam prostě mě uvítal Honza Herodes a dal mě nějaké testovací zadání na nějakou jednoduchou mobilní hru, prostě na Java ještě před smartfonem, aby diváci mm -hmm. tak pochopili, že to ne, nejsou hry na smartfony. A já jsem dělal to zadání a on mě prostě přijal a normálně na začátku ledna 2008 se nastoupil jako, jako se jako v podstatě junior game designer do Disney. Cio, to, je, to je, hustý. Náči, že se <laughs> pracoval, nebo jaký byl tvůj první projekt? Uh, Ježíš Mareno, to byla kolekce Solitaire her. Žádná <laughs> <gletě>, o studiu, to je prostě klasika, jako zpívá o tom Zdy... Suzanne Vega, takže to bude asi nejlepší hra všech, kdo? No? Ano, no, s Disney obrázkama na pozadí, no to bylo. No mana. jasně, no, ale proč ne, tak aspoň se člověk něco jako přiučil. No a uh, bylo to střetnutí s tou realitou, to, že si přišel uh, samozřejmě s vědomostma z her, který si do té doby hrál a recenzoval a začal si dělat soliter, mělo to jako neblahý vliv třeba na začátku, jestli si řekl, tak to možná nebude pro mě, anebo naopak, hele, dobrý základ a v tom budu pokračovat. Tak já jsem to spíš bral tak, jako, že jsem někde v něčem nové a nečekám, že mi dají něco úžasného, když ještě nevím, jak dělat ani základní jo. věci. Že jo? Jako, ne, já si třeba pamatuju, že ta Honza Herodes byl strašně jako příjemný člověk na tohle. On jako věděl, že tam přijímá juniory, měl tam prostě hromadu kluků, kterým bylo 24, 5, 6 maximálně hmm. v designu. A tak nějak, jako, že neříkám, že by nás nějak strašně mentoroval, jo? ale jako by pomáhal, aby to fungovalo poměrně dobře. Hmm. A já si myslím, že i to, jak co se zadávalo komu novému, tak bylo v rámci těch intencí, aby se ten člověk chytil. Protože samozřejmě potom ke konci už mě da zadávali mnohem obtížnější projekty, ale to už, když je tam člověk tři roky, tak to už chytne a ví, co má dělat. Že? Jak dlouhá byla ta štace v Disney? Tři a půl roku. A kam následovaly tví další kroky a proč se vlastně rozhodl teď změnit to působiště? No, to je taková skoro, já nevím, otázka ideí možná. Hmm. Protože já jsem si pamatuju, že v Disney, když jsem nastoupil, tak to 2.8, to ještě nebyly smartfony, to byly jenom Java telefony, nebo J2MA, jak se tomu říká. Hmm, jasně. Což byla taky sama o sebe sranda na to dělat, ale to, že vám říká Honza Herodes, prostě jak se, se na tom učili dělat nějaké věci základní, ale potom, kdy to bylo 2.9, myslím, přišel první iPhone. Jo, to tak bude, No, takže tam jako, pff, to bylo takové jako postupné, byl střed s realitou to, té korporace, která sice měla super vyřešené, aspoň ta firma, jako ty portovací procesy na všechny ty telefony a tak. A poměrně to frčilo, že jsme tam dávali, že každý jeden game za, jednou, za půl roku i za rok vydal jednu hru minimálně, což je super, prostě do, do životopisu. To jo. Ale potom přišly ty smartfony a oni nějak na to nereagovali nebo reagovali pozdě a ta firma se jako moc nepřipravila technologicky na to, což jako byl to samozřejmě potom chaos. Jako většinou to tak bývá, že přijde jenom nějaký nový hardware na trh a ty firmy se nepřipravují software, tak je hrozný chaos. No a pak přišly všechny ty mikrotransakce a freemium modely a monetizace mm -hmm. a my jsme tam studovali prostě všechny ty hry, kdy si člověk staví vesničku, všechny ty farmy byly jo, jo, té doby prostě no. smrzvili, a tohle. Mm -hmm. to. A chtělo se po nás, aby jsme to replikovali s Disney brandama, že jo? Tak to jako mm jakoby -hmm. Ta svoboda to skutečný, to, to jako a... zmizí, protože předtím jsem měl šanci tam pracovat třeba na nářek prvnímu Thorově, iPhoneové, Javové ještě a to je jako něco trošku jiného samozřejmě. Jasně, takže sice horší technologie, ale snažil se se udělat. No, no, Byla to jakože víc sít. jako hra, než, mm. než jakoby, pěkně vypadající software na monetizaci. <laughs> Řekl bych, <laughs> takže. <laughs> Rozumím. No a tak teda uh, ty další kroky tě vedly? No já jsem jako já jsem viděl, že já si nemám na to ještě úplně, abych dělal nějaký velký hry prostě mm. a v té době ani úplně neexistovala nějaká standardizace toho softwaru. Často jako Unreal Engine a Unity začalo vznikat a tak. Že jako ne, nevěděl, neuměl se v tom ještě pořádně a, a tak jsem hledal samozřejmě nějaké další možnosti, spíš jako v rámci toho mobilního trhu a měl jsem nějaké nápady, které se prostě v Disney házeli vždycky do koše, tak si člověk, co se mu líbí, tak si nechá, že jo? A tak jsem prostě s tím šel dál a narazil jsem zase na na Pavla průzu. Jasně. A narazil jsem na něho na, na nějakém večírku té firmy Falanxie, než mm. jsem tam nastoupil. Po pohovoru jsem byl přijat a zjistil jsem, že on dělá jako vedle hnedka mm. <laughs> v rámci těch startupů, co se tam jako kamarádi. Jasně. Takže tam jsem přestoupil a udělali jsme si několik her. Jako byla to taková agenturní činnost, řekl bych. Dělali jsme mm. nějaké třeba Facebookové hry, nějaké třeba, no to vtipně, dělali jsme match-free hry pro babicu třeba jsme udělali meč free hru. Aha, je, je. no, to, byl, to ještě k tomu mám storku. Takže jsi tam dalo prostě, neměl, neměl si ketchup, takže si tam No dal hele, to bylo to pole jiného. těch prostě objektů, že jo, a tam byly různé ingredience. Ježišu. a když tak to u si, si spojí tři, že to tři tři náhodný tři věci, ne? To není ta no, stejná no, věc. To úplně nešlo, ale ono to pak jako, když to člověk udělal, tak spoustu věcí padlo do těch hrnců pod tím a že ty se naplnili, tak vyvřeli a celé to vyměnili. Že jo? To znamená, že ty lidi to mohli hrát dlouho. My jsme tam chtěli udržet ten cyklus, co nejdíl. Samozřejmě potom to tam nějaká paní hrála 8 hodin. A stěžovala si, že není prostě v leaderboardu, protože programátor na serveru měl sešnu jenom na 4 hodiny. Že jo? A nečeká, že někdo vydrží 8 hodin v kuse. To... No, takhle, že by... skončila a pak... No, no, no to, no, to, no, to byly a... prostě... maminky na mateřský dovolení. No, Asi no, to, my jako fakt jako designéři, to fakt podceňujeme, jaký hry ty holky hrajou doma na mateřský. A, a, jak, hardcore, No, a jak, ano, ano, Já tohle vidím u manželky neustále, ona prostě hrála KCDčko a to prostě bylo jako 60 hodin jako gameplay nahráno a tak 30 hodin prostě sbírala kitky. Jo, prostě. Jo, takže... <laughs> jo. jo a to... dostala achievement David Horák, prosím tě. Asi, možná no, doufám, <laughs> že, já že jo. Se, prostě Davida. <laughs> ale jako naprosto rozumím, naprosto rozumím, že pocení. Takže říká agenturní spíš nějaké záležitosti, babica, to zní sice zajímavě, ale pořád to, teď to řeknu jako ošku, ale nesmrdí tím jako velkým vývojem. A já vím, že v tvém CV je už i ta změněná Bohemka. A to bylo po, po té falanxi? Hnedka? No, to bylo hnedka po, no, nebylo to hnedka po falanxi. Jako v té falanxi byl minimálně jeden úspěch, řekl Aha, no, klidně. Protože ne. jsme udělali, jsme jako tenkrát to bylo takový na ty mobily úplně, ty nástroje nebyly taky pořád ještě tak vyvinuté, tak si lidi psali buď nějaké svoje prostě a a nebo se zkoušeli ty starší nástroje zapojit, jako třeba Flash, ale všichni už teďka víme, že Flash na mobil je hrozná blbost. Ale taky jsme si v tom udělali hru, jako to Spaced Away. teď už to bohužel není na AppStore, protože ta firma nefunguje, už to nemá kdo aktualizovat. Mm. To byla taková v podstatě puzzle hra, kde má člověk prostě levely za sebou a musí proletět unikovým modulem, aby mu nedošlo palivu a kyslík. Prostě může cestou doplnit a musí využívat odstředivou sílu. A musí se roztočit do střeva a nějakou malou mlhovinou, musí se použít červí díru, aby je to vyhodilo zase někde jinde v tom levelu. Takový jako puzzle v podstatě. Jo, vlastně dobře. A jako jak jsme to nazvali Space a jak to mělo i tu v podstatě tu gravitační mechaniku, tak jsme na tom rok dělali a dělali jsme na tom docela intenzivně, řekl bych, a potom v rámci jednoho z toho samého týdne nebo dvou týdnů vyšli Angry Birds Space. A to v rámci jakože search engine optimization to úplně zabije, protože cokoliv chceme vyjmenu Space, tak potom tady ten brand úplně převálcuje. Hmm. Takže my jsme sice krá na krásnou získali jako první Češi nějaké ocenění za nějakou apku, co se uděluje pravidelně, ale bylo na tom ničemu, prostě ta hra jako nevydělala. Ty jo. Takže to, to bylo, to, bylo, jako smutné v podstatě. Jako že... To je darda. A byl no, to, no. to, i ten důvod, teda, proč si třeba šel dál? Ten důvod byl, že jim došly peníze. <laughs> <laughs> Pro zajícky, ano, jasně. <laughs> Ale jako tam v té době, no tak ono, já nevím, jak moc vaši diváci jakože ví, jak to tady funguje, ale... Já myslím, že má nějaký přehled. Tam hodně, mezi těma jako a těmahle firmama, mně přijde, že proplouvají často lidi z těch větších firm mm -hmm. a tohle se samé přesně v, mezi těma startupama, co tam fungovaly. Tohle dělal Miloš Enderles z Čívy, který mm -hmm. tam takhle jako fišoval, prostě se snažil lovit nějaké lidi, <laughs> že jo? No a já jsem, já jsem tam potom jako šel na pohovor, že jo, a byl jsem tam, já nevím, možná necelý rok v dívě nebo tak. A ne jako neříkám, že to byla nějak ne, nebyla to jako špatná zkušenost. Jenom tak to jako nebylo úplně pro mě, protože chtěl chtěla jako sociální hry jako na to na to médium Facebook, prostě <laughs> A dělali pro seznam, že zpravovali hry uhum, a měli ten kulečník a tak a furt šťouchali prostě ten koule v tom kulečníku. Ty <laughs> furt magický, prostě. se vrací i nás, je úplně magický, u nás takhle jako. A jako já vím, že pořád mají nějakou hru na šťouchání kouly, jo, ale jo. tak to je prostě džíva, no. <laughs> ale jako já jsem tam udělal jednu hru, mm, nevím, za tu dobu jsem byl to možná byl jediný projekt, co vyšel, ale bylo to slovní hra myslím, že mě to naučilo hodně. Mm protože oni tam měli takovou zajímavou ideu, kterou hlavně tlačil teda Miloš, kterou taky zdravím. Taky ho zdravím. <laughs> A to, že prostě budeme dělat synchronní multiplayerové hry na mobil. Což mm -hmm. je super myšlenka, ale ta latence té sítě na mobil, stabilita, všechny ping, prostě tady ty věci, jakože nejsou ideální. Tak ideální jsou tahové věci a to už není synchronní. <laughs> no, vlastně. <laughs> Takže jsme vymýšleli, oni měli nějaký slovní fotbal na seznamu, který nějak fungoval, ale byl fakt starý. A chtěli tohle použít a udělat prostě slovní hru, a kde můžou dva lidi proti sobě využívat písmenka v poli a skládat slova v podstatě. Tak jsem to jako navrhl, a je tam prostě pole 4, 4 nebo 5 na pět prostě písmen z nějakého některé mají nějaký bonusy a tak. Mm -hmm. No ale jsem potřeba, aby to bylo jako synchronní, že jo, a jako nejsme blizard, prostě, aby jsme měli miliony lidí co hnedka skočí do hry. Tak jsme vymýšleli spoustu způsobů, jak to udělat, aby tam bylo dost lidí, aby tam ti lidi měli s kým hrát, že. Mm hrát. -hmm. Tak jsme začali prostě používat šachovou, tu šachovou hodnotu ELO, což je jakoby score v šachu, že jo. A že je to, úplně celý ten princip, jak se to počítá. Yes. Jako, v matchmakingu se to používá docela často, řekl bych tenhle princip. A začali jsme dělat to, že si prostě ve firmě si lidi hráli a v rámci toho testování jsme si mohli pronajmout nějaké testy, tak se to ukládalo, že když hrajou ta jejich hra a ta sada těch znaků prostě. A pak se tomu přidělo to elo, co to dostalo, ať už mm. to vyhrálo nebo prohrálo prostě. A to byl virtuální hráč. A, ta, a to takhle celé pak zaplnilo tu škálu toho žebříčku. na mm -hmm. nahoru, takže každý měl s každý, pořád jako s kým hrát. Že jo? Když ty gousti odpadávali dole, tak my jsme je smazali z databáze. No. A podařilo se to jako sproznit tak, že ty, prostě, ty 40 plus paní, co to převážně hráli. Tak si vůbec jako nevšimli, že samozřejmě hrajou často proti sobě nebo proti jakože záznamům jiných hráčů. Že, jo? Aha. že to nemuselo na sebe navzájem reagovat. To bylo jenom o tom, jak ty lidi rychle si dokážou poskládat hodně malých slov, nebo najít jako mm -hmm. pár dlouhých slov, nebo využít ty bonusové znaky a tak. No do té doby, než nějaký programátor na nějakém updateu něco dělal špatně, a najednou se to začalo párovat i s ghostama toho hráče. Jo, takhle, takže lidi takže viděli, že hrajou sami proti sobě. A, a, a to už si asi všimne. Paní ano, Jarmila. a všichni, jak hmm. je to možné? No. <laughs> Jasně. Každopádně jako to nebylo zase tak špatné, na byli se to uvedlo posléze, <kým> ale tenkrát já jsem vlastně podstoupil to místo, kde to, to jak na tom projektu, jak to je v té firmě, tak jednomu známému, taky ex Disney, to byla velká firma. A on mě v podstatě, on taky dělal, když nedělá, dělal game design. A říká, on měl vždycky motion sickness, takže nemůže dělat jako hry, kde se hýbe kamera. Mm -hmm. Strategie může dělat, že. To je A dobrý. Oni hledali prostě někoho tenkrát právě na nadíčku. Máš dejří... na to za tepe, když, když jsi jako s na HPP do, do, do herního vývoje. No, na... Ano, to řidi, potřeba, jako, ne? Řidičák nemá podle mě. <laughs> Ale. Jako on, on, oni hledali lidi, že jo? on měl taky na LinkedInu napsáno, prostě že designer tohle nemá práci, tak ho oslovili a on řekl, já prostě nemůžu dělat Daisy, je to, se furt hýbe, prostě ten kurzor se hýbe, celá posta... to, to hýbe, prostě, prostě. jakože on hrál Vovko takže prostě si to nastavil rovně a běžel rovně, prostě, aby se ta kamera nějak jako ne, neotáčela. To je teda velký handicap, No, no ale ale prostě on mě napsal a říkal, hele Martine, já jsem tenkrát v Disney jsem strašně drtil Left 4 Dead, ale třeba rok a půl s těma samýma lidma, furt každý druhý večer prostě. A všichni mě měli za prostě milovníka zombie her, Tak on mě napsal instantně, hele Martine, tady mám tuhle nabídku, mám, mám tě jako předhodit, já to asi dělat nechci. A tak, to, tak jsme se dohodli a já jsem říkal, no tady ten druhý Martin, taky jmenuje Martin, teda, tak ten, ten jako by byl super tady, vy tady děláte přesně ty hry, co on umí. Jo, takhle. A tak jsem ho tam dohodil a já jsem šel do Bohemky a tak jsem se dostal jako k triple To je <laughs> no to je super. No a takže teda uh, u Bohemky si rovnou začal dělat to Daisy, teda si to chápu správně. Úplně rovnýma nohama přímo. v jakém stavu nebo fázi si do Daisy přišel? jaký to byl rok aspoň? Já jsem tam přišel 2000. 13, myslím. 13, takže to byl, to byl ten stav, kdy bylo Daisy v Early Accessu. Já jsem přišel ještě před tím, před, než bylo v Vydáním, že jo. Si... Já je jsem tam před? nastoupil pár měsíců, možná půl roku, necelý rok před vydáním, tak nějak. Okay. To znamená, ty jsi možná byl součástí <coughs> takový tý euforie toho úvodního, jo, je to super, jo, a možná jo. se zvyhnul teda takový tý negaci, která přišla za několik let, nebo negace, silný slovo, <coughs> takový tý, tom, tomu brblání, že vlastně jo. nikam nesměřuje, je to tak? No, jakože já jsem tam přišel s tím, že já jsem ten mod jako strašně hrál, že jako milovník Stalkera prostě mm -hmm. a metra a tady těchto těch jako atmosférických post a prostě věcí, tak jsem hnedka naskočil na vlnu survival akcí, která tenkrát strašně frčela, že jo. Totálně, no. <coughs> Pardon. No a když jsem, já jsem to fakt měl rád, když jsem o tom mluvil s a proto mě to vlastně ten známý dohodil, že jo. A jako já jsem byl z toho taky nadšený spoustu věcí, klidně se můžeme bavit o detailech toho designu, jak, co jsme tam řešili, jak jsme tam řešili, ale samozřejmě tenkrát jsem ještě úplně nevěděl a teď zpětně vím, že jako technologicky to bylo jako poměrně problém. Mm. Ale to, to jsou jako spíš interní problémy té, v té já firmě. Jakože ti lidi tam byli úplně super. Dean Hall byl svůj typ člověka, ale jako říkal také úžasné věci, typu hoši, my jsme tady ten prostě alfa tým, jako my to tady dotáhneme, doděláme na nějakého stavu, až někdo přijde, tak to bude ten beta tým a to už nemusíme být my. <laughs> no, tak to se docela naplnilo. on nekecal, on, nekycal, on, tak, to je, docela vtipný. No tak dobře, tak uh, nám klidně uh, můžeš prozradit, co teda aspoň v krátkosti se tam vymýšleli. No, ta hra byla celá o nějakých zdrojích, jak si pamatujete. No, určitě. To bylo, jak my jsme tomu říkali goči pro muže. Aha. Protože to bylo celé o té postavice, že jo? co má člověk na sobě, jak je napapaný, jestli mu je teplo, nebo mu je zima, prostě Dváte si je mokrej. Ale nemusíš odklýt za ten Bobek. Jako to to no, je... no, no, to jsme tam jenom taky řešili, jo? Dobrá, ale to nevím, to nevím, jestli bychom tady mohli probírat. Učítali jak jako jste jim, s tím, že já, já, s budou kadit? Jo? No, my jsme tam řešili spoustu věcí, jakože od takových těch banalit typu, já jsem tam hlavně řešil ekonomiku a sponování těch itemů. Jako člověk si řekne, hmm. že to je taková základní věc, tady něco rozháže, že bude to tam. Ale spíš také to rozmýšlení typu, to jsou civilní baráky, tak tady budou prostě civilní hadry, nebo tady bude hmm. maximálně bouchačka, co může být myslivec prostě, a nebude tam žádná AKM, AKM nebo, nebo náboje do toho, prostě takové jako to dává logick logické zavěc, věci, ne? že jo, ale to jako šlo pak hlouběji, třeba, já nevím, kluci tam, grafici tam přidali prostě nějakou bundu, nebo nejlepší případ ten, ten batoh, ten dětský batoh, prostě hmm. ta školní aktovka, že jo, udělali tak, několik barevných variant prostě, a teď tam byla nějaká červená nebo růžová Modrá, béžová a zelená. Že? A teď já to do toho systému vražím. A automatický záměr byl, bude to survival, záleží na barvě, aby nebyla vidět. Mm -hmm. Takže ty červené se vyskytují nejvíc, ty modré taky. Že? A pak ty béžové a zelené mají nižší pravděpodobnost. protože mm. Jsou Ty nechceš být viděn. Jasně. Přesně tak. A tykoře, jako že jsme tam takové další věci potom v rámci třeba té databáze nebo v rámci, když máš tu soukromou jako databázi, aby si to mohli lidi nějak štelovat, prostě třeba to Vizor byl jako v, v, omezený na počet, jako nejenom na každém serveru, ale napříč serverama. Mm -hmm. jo, a řešil tam spousta takových věcí, jak ty hráce, hráče pušnout víc jako do vnitrozemí ano. a jak správně načasovat ten respawn a všechny tyhle věci, prostě byl tam boj i tenkrát ten kanibalismus, který vyprodukoval strašně moc kontroverzních videí. Teda. A co to kálení teda ještě, když už jsme věci, když se docela vrátil, jsme to tak nakousli. Jo, no, to, byla, to byla, myšlenka, která neprošla, bohužel, ale můžu vám můžu To, by, mě to tady... ty nejlepší. To nejlepší jo. No ta myšlenka byla v tom, že tam prostě, když člověk jedl, že jo, tak tam se jenom přičítala hodnota k nějaké variable, která se pak časem jako snižovala, že jo v podstatě naplňuješ něco a pak to postupně vyprazněš. Takže fair enough. A, my jsme si říkali, nebo aspoň já ještě s jedním kolegou jsme si říkali, že jako by bylo super, kdyby ten, to, jak to ubývá, nabývalo ještě někde jinde. Jasně. A to, když nabědeš, tak ti začneme signalizovat, prostě, že nejdřív ta postava jako začne třeba prdět. Jo, je tak si, dobrý, ale to zase, je, hlavně pak, když to vykonáváš, tu no, potřebu, tak jsi vlastně hrozně zranitelný. no, ale, no počkej, počkej, to jde dál. To, to, to by, bylo, bylo tak skvělé. My jsme si říkali, že jako, tam je klíčové, že tě nejde slyšet, že jo, často, že se plazí někde. V jo, trávě, to je dobrý, tak... ty Aha. se prozradíš. A to, přesně tak, a to je stejně jako prostě v minulosti, já nevím, někdy no, ve starověku, ve středověku bojovníci nejdou do boje, tak jdou a vykálí se, prostě dají si švestky a vytlačí to prostě, aby šli na prázdný žaludek. Já jsem přemýšlel úplně stejně, aby jsme nutili ty lidi se vždycky připravit. Víš, jak ve večerovi taky se připravíš dělat. Si, to by bylo, to by byl, to titulek. To by, by <laughs> no, se všude řešilo, tak jako ty peníze v Conan Exiles, tak všichni by prostě řešili, že jo, to je ta hra, ano, ve které musí se nejdřív vykádit, než jdeš do akce. Aby no, ses prostě, neprozradil tím, že tam... To je prostě to... Přesně tak, no, jako ono to mělo ještě, to bylo evolvované dál, jako v tom smyslu, že když to budeš ignorovat a nepůjdeš spustit někam tu animaci, tak prostě, že jo, no přesně, tak se jako pokálíš a když si ty kalotiny nesundáš a neumíš se, tak chytneš vlka <laughs> teda infekty, jak se tomu říká česky. Jak se říká česky, <laughs> ano. <laughs> a pak už nemůžeš ani běhat, že No jistě, to nejde. To je to, ale dobrý, to je, to je jako lepší a... posík, než váha inventáře. Jako bylo to napsané někde, ale nikdy se to nezrealizovalo, to protože, protože, protože šéf designer říkal, chlapine, ne, prostě ten, to by muselo být i hovno a to tam pak lidi s tím budou hrozný věci. No ale... to je ale, to je jako... Hm. Hrozný nebo hrozně dobrý? No, dobrý. Hele, to zní ale fakt, fakt <laughs> uh, super, škoda, že prostě takových věcí se jako na povrch dostane víc, ale minimálně tuhle historku jsem teda ještě neslyšel a myslím, že ani divá který nás sledují, Daisy určitě znají, tak, tak je to pro ně úplně zase jako novinka. Uh, nicméně ani Daisy nebylo to, učil si uh, skončil na té svojí pouti. Teda takhle možná mě vyvedl z omilu a dělal si Bohemce ještě něco jiného, než si odšel. Nedělal, ne. Jenom, jenom, Daisy. Takže po Daisy už si pak zamířil do Warhorse. No, jako, no, ne no to vlastně, když to teď tak ono to není tak chronologické, jak si myslíte, teď to tak vypadá, na, překlývá. ono tak vypadá na LinkedInu. No tak jasně, tak, uh... Já jsem se hlásil do Bohemky a do Warhorse ve stejnou dobu. A Aha. to bylo v tom roce 2013. Aha. To bylo ještě předtím, než Warhorse vlastně měl vydavatele a než měl dost peněz na to vlastně dotáhnout. A já jsem dělal tenkrát i testovací zadání, všechno tohle a byl jsem všude na tom pohodě, přijali Martin Klima k tím jeho klasickým stylem, znáte ho velmi dobře. Jako řekl, jaká je nabídka, a já vím, že tady ten člověk prostě nebude smlouvat, on řekne tomu poslední možnou nabídku zrovna. Přesně. A jako nebylo to tak dobré, jako Bohence, řekněme, Bohemka Bohenka je v ten moment přišla stabilní, protože Martin hmm. Klima je aspoň z mé zkušenosti hodně férový člověk a řekl prostě, tady to prostě může za dva měsíce klidně skončit. jako, Takže. To je fér, a já, já jsem to samozřejmě vzal, že jo, a prostě, řekněme, neměl jsem ještě tu zkušenost, abych viděl prostě tenhle projekt, kde opravdu to, co by mě mohlo vytáhnout. Naštěstí jsem k němu přiskočil potom, že jo, ale jako paradox na celém tom je, že já jsem tam byl na pohovoru už, no, třikrát vlastně ve Třikrát jsi uspěl? <laughs> no, já jsem tam byl v tom 2.13, to jsem uspěl, ale šel jsem do Bohemky a pak jsem po Bohemce jsem si asi rok cestoval různě po Azii, takhle. Já jsem sedm let v kuse pracoval, takže člověk potřebuje si trošku vyhodit z kopítka, ale pak jsem se vrátil a byl jsem na pohovoru a Dan jako by ke mně přistupoval trošku jinak a hlavně mě řekli, že no my tady potřebujeme vyřešit tu ekonomiku, aby tam byly věci v tom světě. Vlastně. A já říkám, no tak to máte toho pravého, pánové. Vlastně. A posadil jsem se a vyřešil jsem ekonomiku. Takhle jako jim. ne úplně celo, samozřejmě jsme tam spolupracovali, jo, ale všechno v té hře, co mají lidi v kapsách, a doma v truhlách, co je v, co je v, obchodě, prostě, jak je to vystavený, co kdo prodává, jak je to odškálovaný, prostě. Mm -hmm. jsem tam všechno jako... Neříkám, že se nastalo všechny itemy, jo, třeba jako zbraně se nenastalo to řešení, kdo řešil kombat, jo, ale já jsem se řešil, kdo je prodává <laughs> a kde jsou schovaný, jo, nebo ty, ty prokletý kostky všechny, co tam jsou. Já vím, že to rozšířil nějakým DLCčku a takový ty blbosti, prostě jsou tam hrací kostky, s vyšší pravděpodobností ano, na nějaké čísla. To jsem tam taky dával já, pak jsem se strašně, strašně zahrál u srdíčka, když jsem na kotaku viděl článek. Prostě si toho, Jak někdo, to v, že pracovali. si toho někdo všiml. No. Jasně, no tak oni jsou i označený, že, že, to jsou nějaký cinklý kostky. Kolik to zabere času prostě připravit uh, značnou část té herní ekonomiky pro tak velký projekt, jakým jakým domkám? No, no to trvalo v podstatě jako pár měsíců. Ono se tako formuje, protože ty hmm. potřebuješ mít ty, ty, všechny ty jednotlivé věci, kterými se může obchodovat. A nejenom jako v teorii, ale i ten model a spoustu dalších technických náležitostí, potřebuješ si nějak vyřešit, vyřešit cenu toho třeba, aby je to dávalo jako smysl. No? Asi třeba pamatuju epickou hádku prostě o, o tom s Danem, o kachně, pečené kachně. O pečené kachně, o jako. kachně že stála on, moc nebo málo? No ne, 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 ne on to chtěl použít jako standard. Jakoby, jo, jakoby základní hodnotu, jo, jako od které se odpíchneme, hodnotu, jo, přesně, vlastně. měrná hodnota, pečená ano, kachna ano, prostě, ano. a to se odpíchneme na nastavání všech jiných jídel. <laughs> aha, <to je> <laughs> Takže tam potom přemýšlíš no, jako… No a v čem byl ten smysl té hádky? Ten smysl ten byl v tom, že on, bod. No jakože, já nevím, on je taky člověk, který přemýšlí hodně v real terms prostě, řekněme. A já přemýšlím víc abstraktně možná a jako mě to, co první mě napadlo, je, jako je to hra, tak jako, že z toho bude spočítat, co, se, co, bude potřebné a co ne, jak často, a jak to nějak nastavit cenově. Takže třeba velice zájem jsem došel k závěru, že sušené maso musí být jako poměrně drahé, protože je lehké a strašně výživné. No, jasně. <laughs> a, takové prostě věci jsme tam jako řešili poměrně často. I, mm. i, i ty třeba points of interest a tak jsem řešil s grafikama, aby to bylo nějak někde pěkně a tak. Ne, že bych je řídil, ale jenom jsem s nimi zpracoval na to. Přesto uh, ta ekonomika, to doufám, že to nevezmeš ode mě jako nějaký jako monster rejpání, jo? ale většinou vedla k tomu, aspoň uh, podle zkušeností lidí, kteří to hráli kolem mě, že pak po nějaký době Měli nepřebrný množství peněz mm -hmm. a neměli moc za co utratit. Možná i proto vycházel pak to DLCčko, že se stavbou té vesnice, aspoň tak nám to třeba popisoval toby, že mm. je to do nějaký míry i jako prostředek, aby ty lidi utratili ty peníze za tu stavbu. Tak jak jste tohle vnímal, když pak se to teda prokázalo mimo to vaše no, testování? No, protože tak tam jsou, tam zase, tam byly jakoby dvě osy, které to muselo tak nějak kopírovat jako a jedna z nich je ta herní, že jo? Jasně. a druhá je nějakým způsobem ta realita té doby, jako samozřejmě, třeba peníze, které měli, tak to nebyly jenom, že měli groše, oni měli spoustu jiných druhů mincí, které měly různé hodnoty a počítali to na kopy a na různé takové staré, prostě tak my jsme to všechno sjednotili. Ale pořád v tom hodnotovém systému, aby to dávalo smysl, aby ten kůň byl fakt drahej prostě aby to nejzákladnější jídlo bylo fakt to jediné, co si lidi můžou dovolit, mm -hmm. tak jsme tak nějak jako jakoby, mezi tím kličkovali, aby mm -hmm. to sedělo jakoby, do, do sebe nějakým způsobem. Jo? A občas tam bohužel některé věci jako nevyřeší. Já bych řekl, že to je spíš jak v životě, prostě, když prokoukneš ten systém, tak pak už tě jenom peníze přibývají. <laughs> jak dlouho byl teda ve Warhorse? Ty jsi dotáhl ten projekt až do finále, nebo byl jsi součástí toho týmu, který to finalizoval? Já jsem tam to dotáhl do Peče nějakého 1-4-5, myslím. Prostě jinými slovy, když jsme točili to, to video jak to Martin... Já jsem věděl. tam kolem vás prošel, no. no já <laughs> jsem myslel, pro, pro nás to až tak důležitý není, ne, jako pro divák. To, to, no, to jenom jako říkám, abych tě uvedl, že jsem pak uvědomil, že uh, třeba Martin uh, hrál na Bicí v rámci tý, uh, toho vystoupení. Já vím, uh, v tom týnském chrámu, <laughs> nebo ne, to není ne, to, to je no, ten odsvěcený kostel. No, přesně tak, takže... No ale jasně, takže jenom to teda, promiň, já jsem mě do toho skočil, ale Voděj. do peče číslo, nebo já nevím. Já, vlastně, to byl nějaký peč roky. 1, 4, 2, 1, 4, 5, tak něco To takový... v únoru, že v 2018, tak... Já jsem tam končil na konci dubna, myslím. Jo, takže hmm. několik měsíců hmm. po tom vydání, jasně. No a tvoje kroky teda směřovaly už jako rovnou do Techlandu, nebo jak hmm. se to rodilo, to, že si zakotvil v tomhle polském studiu? To je zase taky taková spíš souhraná. <laughs> já <laughs> myslím, že všechno, taky v našich životech je trochu souhrává. Ne, já jsem zase prostě ten, řekněme, že ten crunch na tom Kingdom kam byl poměrně náročný. Říkám, že nejsou nějaké crunchy, které nejsou náročné, ale všechny jsou. Všechno jsou přes časy. Jasný. Ale nějak, nějak, jsem objevil tu krásu toho, že pod větším dalším projektu, když si odpočinu, tak já většinou dělám to, že odjedu prostě mm -hmm. na nějakou dobu. A tak jsem se zase sebral, odjel jsem. A... Do Bratislavy někam, ne? ne? Ne, já jsem odjel ještě na východ, ne na sever. Dnesky, dnesky. A prostě jsem v podstatě skoro dva roky v kuse cestoval a tak nějak jsem jako koukal, co jsou za možnosti. Zkoušel jsem samozřejmě, že jo, protože když člověk, i když je člověk dva roky někam jezdí na motorce, někde se povaluje na pláži nebo se baví random s lidmi, tak máš, chceš něco jako udělat produktivního zase, že jo? tak zkoušíš, dělal se nějaké stupní testy do různých těch firm, co jsou v těch zemích, kde jsem cestoval a tak. Jako, ne vždycky tam dělají to, co bych chtěl, takže já jsem spíš si říkal tak a teď už se blíží konec té cesty, tak se opravdu pořádně seriózně podívám. A zase aniž bych to já vyhledával, úplně aniž bych jako naš, přišel já na LinkedIn Facebook, na LinkedIn Techlandu nebo jejich web a podíval se, tak mě napsal nějaký headhunter na LinkedInu, a že je tahle pozice a že já vypadám, že bych mohl, já říkám, že bych asi mohl a to. A zjistil jsem, že zároveň tam už dělal producenta nebo šéf producenta Eugene Harton, mm. kterého znám taky z Bohemky, Jasně. z Daisy. Jasně. A tak jsem se ho zeptal, jestli je to v pohodě. <laughs> jako já hry mám rád, jakože já jsem hrál těch předešlé hry, mm. takže pro mě to je to hlavní, aby ten projekt dával smysl pro mě, aby to nebyl nějaký hrozivý, monetizovaný něco. <laughs> <Jasně>. <laughs> a tak jsem se ho zeptal, on mě doporučil a já jsem tam v podstatě nastoupil potom po návratu, jsem se vrátil v prosinci v Loni, a nastoupil jsem tam na začátku února. Hmm. Dál na pozici herního designera, game designera. Uh, dokonce myslím i, seš počkej, lead nebo level? Ne, já jsem, asi. já jsem akorát, já jsem pouhý senior quest designer. Jo, tak pouhý, jo, tak je to už Ale senior, je takže. Jako, to už je jako uh, vysoká pozice. Tak uh, samozřejmě asi jako nutný říct, že teda pracuješ na Dying Light. předpokládám mm -hmm. Pokládám dvojice, my s tebou nebudeme tahat vůbec žádný detaily, to určitě ne. Já jsem se, uh, když jsem se ptal na nějaký věci Eugena, tak uh, to bylo docela dlouho přes PR oddělení a tak dále. Že to samozřejmě, hmm. Ale tím se nám podařilo ověřit, že ta hra existuje. Ale že to bylo v té době, kdy se řešilo, jestli <laughs> Přesný, vůbec, ta hra vůbec existuje. <laughs> přesně, protože se ukázala na E3, že jo? pak se to vylačený, pak jako se dlouho mlčelo. A pak se nesli, že někde ty klepy, to si určitě viděl, že takový to, že vlastně ta hra jako vůbec nevzniká. Tak dále. Ale přesto mě by spíš zajímalo, a myslím, že i naše diváky, teda uh, ty jsi teďka zasekli na home office, kvůli těm opatřením, no, které půl, půl prostě, roku. <laughs> je, no, už půl roku, de facto vlastně skoro nějakým nástupu, že jo, minimálně. Uh, co je tvým uh, denním chleba? Co je tvojí náplní? Co děláš přesně? Samozřejmě nemusíš být konkrétní, ale obecně. Rovině. No, v podstatě skriptuju ty kvesty. Takže ty, který už třeba. Jako no, takhle. Teď já můžu říct nějaké věci, nějaké věci říct nemůžu, že jo. Prostě tak říkej, co můžeš. V teoretické v obecné. Rodině, v, rov, v obecné rovině. Jako spoustu důležitých věcí je napsaných v nějaké verzi, že jo, mm -hmm. ta se v nějaké verzi do té hry naskládá, která jako nemusí být ani pěkná, ale jenom nějak funkční a na tom. Na tom zjišťuješ prostě, jak, jak jsou velké ty vzdálenosti, co se musíš překračovat. Ty akce, co tam děláš, kolik tam těch dialogů, v způsobu těch jako věcí, které jsou potřebné, aby ta hra byla zábavná, aby jsi to odladil. A postupně to iteruješ. Takže já v podstatě vezmu od někoho scénář, který byl už napsaný před tím nějakému questu, a začnu to někam vkládat do té hry s nějakýma dočasnýma postavama nebo nějakými dočasnými objekty, které nemusí úplně být to finální, že? Ale jako pomáhají reprezentovat tu logiku a postupně se to jako piluje a vylepšuje. Jako pár věcí třeba jsem si tam taky napsal, ale to je spíš takové to jak oni potřebují, aby ještě se dohazoval nějaký, zase nemůžu říkat co, prostě další content, Přesně který se netýká důležitých Přesně. questů. Takže jako nejsem writer, oni, oni hmm. jako fungují trošku jinak. Řekni nám, jaká je ta tvoje zkušenost s, s prací v takovémhle týmu, protože ty jsi dělal pro velký týmy tady, to znamená Warhorse Bohemka, to jsme rozebírali, to jsou studia mezinárodního věhlasu a velikosti, dá se říct. Techland je ale studio, který je v jiný zemi. Přišla s tím nebo pojila se s tím nějaká pro tebe jako zajímavá změna nebo zvláštnost nebo fungovalo je tam něco jinak, než jsi zvyklej? No každá firma funguje trošku jinak. Jako, a dokonce v rámci těch firm často každé oddělení funguje jinak. Mm -hmm. jo, jako některé firmy jsou schopné fungovat na jednom systému na zadávání úkolů a reportování bugů, prostě některé firmy ne. Mm -hmm. Takže já si vždycky v podstatě musím tak nějak zvyknout, jak to tam funguje. Tak já se možná zeptám trochu jinak. Přijde ti, že Techland je tím fungováním jako větší firma, nebo že na tebe dělá dojem firmy, jako která má třeba ještě výraznější ambice, než je. ty studia, ve kterých jsi dělal předtím, čímž ale vůbec nechci jako tvrdit, že Warhols nebo Bohemka jsou nějaký neveliký společnosti. Já bych řekl, že jako Techlen má poměrně velké ambice a i velikosti je jako větší než Warhols. Nevím, hmm. jak Bohemka teďka momentálně po tom, co se tam dělo, ale, ale rozhodně větší než Warhols, rozhodně má další tradici, ne, samozřejmě nevím, kolik lidí tam je celou dobu, kolik lidí se tam vystřídalo ale řekl bych, že jako ambice je to o něco výš než ten, než ten Warhorse. Myslím si teda, že kluci samozřejmě ve Warhorse jako zvládnou teďka ještě hodně věcí na další hry. O tom nepochopuju, určitě i porostou. Ale jako je to, je, to, trošku, je to jako, já nevím, ty produkční kvality jsou v podstatě dost podobné s tím, že Techland má vlastní technologii. A to může být hodně špatná věc občas, ale když to děláš dost dlouho, <laughs> tak a vyvineš to dost daleko, tak to je hodně dobrá věc, protože si víš všechno, jak tam funguje a nemusíš se vracet k nějaké podpoře prostě Unrealu nebo Krajteku nebo někoho a něco tam přepisovat prostě složitě. Takže to se, to se těžko srovnává, jako kdybych to měl nějak jako řadit od nejhoršího k nejlepšímu, řekněme, tak bych určitě řekl Bohemka oru Bohem, z Techland zatím. Ale ne, nejsem jsem v Techlandu dost dlouho na to, abych to úplně byl schopný vyjádřit. Prostě, No, tak já myslím, že asi můžeme to povídání v pohodě ukončit. Martě moc, díky, že si. Udělal si na nás čas, že si se vyšetřil, protože vy možná nevíte, ale uh, Martin má teďka jako napilno a bylo to takový jako uh, na, pátek, na na odpoledne. Ale přesto, uh, ještě jenom díky fakt super povídání a já doufám, že třeba až někdy ta hra, která existuje, která se jmenuje Dying Light 2, tak třeba vyjde, takže si třeba o ní budeme moc popovídat trochu otevřeněji uh, a třeba zase v nějakých jiných intencích. Moc díky, bylo to hodně příjemné. Díky kluci za pozvání. My už teď pouze jdeme na finální část toho Vidcastu. Rozhovor máme za sebou, teď už zbývá to poslední, to znamená závěrečný myšmaš. Tak pánové, co vás zaujalo? Já můžu, týdnu? já jsem hrál hry dokonce, wow. zkoušel jsem. byl jsem doma, tak jsem si tam pustil Gran Turismo Sport, který jsem chtěl ukázat, co je ta má ráda závodní hry. A překvapilo mě, jak od toho vydání, jak ta hra jako mohutně narostla no, v ve ohledech. Byť už nedokáže fixnout takový ty koncepční problémy, jako že je to víc online závodní hra, než, ta, než jako single tak pořád ale ta kampaň a množství těch aut a, a celkový zpracování se působí hrozně fajn a hrozně dobře. A pokud GT7 bude ještě dál pracovat s tímhle jako růstem a nějak na něm jako bude reflektovat, tak fakt se těším, co z toho vznikne, protože vypadá úplně božsky. To je, jako, je to fakt jedna z nejhezčích her, které existují díky tomu nasvícení říkám, že vypadá ještě líp než Forza v mnoha ohledech, což je hodně odvážný, ale hmm. tak to skutečně asi jako je díky tomu ultimátnímu jako custom-made světlu, který nejde ani replikovat, proto nemůžu používat změnu světla, změny počasí a podobně dynamicky. A pěkný, pěkný. do toho jsem ještě začal Apple 3, o těch si budeme povídat asi ještě tenhle hmm. týden trošku víc. Vlastně prostě, uh... takhle na úvod, jo? Jako potvrdilo se to, co se říkalo, že ta hra bude jako blbost, anebo z nějaký první dojmy jsou vlastně sousou? Hele, nevím, jestli je blbost. Je to jiná koncepce, ale ty problémy, který má, nejsou spojení s tou změnou. Super, dobrý. Dál, dál to nepotřebu hodnotit. Je to vlastně překvapivě zábavný, okay. ale má to své problémy s změnou toho žánru. Jasný. Což je jako to, co musím, musím takhle říct na začátek. A současně jsem ještě teda dohrál první DLC do Bioshocku Infinite. No, jasný. Barrel at sea, jak jsme se bavili na poslední. A super, hele, je to lepší než vlastně původní hra. No, atmosféra, je lepšině, celá ta hra. atmosféra, je super, jako prostě vede, voda je prostě vlastně skvělá. No, současně se to hraje mnohem i víc jako. jako jako, ne jako survival horror, ale mnohem jako pomalejší. Máš mít nábojů, máš mít všeho, není to tak, jako, tak hmm. hektický a tím se na ten druhý díl, který tam vlastně teďka ještě vysí a který ten nějak uzavírá. Takže to byly tři moje zážitky docela vlastně jako dost jsem si vyzkoušel. A to je vlastně všechno z mojej strany. Já jsem taky trochu závodil, hrál jsem během svého volna hodně v Forzu Horizon. Mm -hmm. Hrál jsem i tak moc, že jsem se nakonec rozhodl svý pocit libosti ještě umocnit. Tady jsem se dočetl, že se přestane prodávat předchozí díl Horizonu. Zkouva na trojka, že? Přesně, mm -hmm. ta v té Austrálii. Tak jsem vůbec neváhal a rovnou jsem si ho koupil. Já. A rovnou díky nějakým slevám v té nejvyšší edici dostupný, mm -hmm. která byla, což stejně znamenalo, jsem za ní dal přibližně 500 korun. A nelitoval jsem ani na chvíli, protože jsem to kupal, než bych ty hry předtím nehrál. Jsem hrál všechny ty hry, ale tak trochu většinou na těch redakčních účtech, ale neměl jsem to na svém a neměl jsem tomu předtím, když to vycházelo, bylo to aktuální věnovat dost času. A když jsem v uvozovkách downgradoval na ten předchozí díl, tak jsem si klad otázku, ačkoliv už jsem to měl koupený, o ty investici jsem nepochyboval, jestli jako to bude dost dobrý, jestli se mi to pořád bude líbit, jestli to bude tak pěkný, jestli nejsem moc zmlsaný, těma možnost má toho aktuálního dílu nebo posledního z roku 2018. Vůbec ne. Žádný takovýhle hmm. pochyby, to se okamžitě rozptýlilo a beru to jako expanzi mapy v podstatě. Jo, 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 jo. samozřejmě znovu musím odemykat ty auta, je trochu pojetí jiný těch závodů, jiný stanice, jsou tam drobné odlišnosti, ještě to nemělo lokalizaci, to bylo jedna z věcí, které jsem si všiml, že by na tom až tak záleželo mm -hmm. a ne, mi došlo, no jo, vlastně tohle už je česky a tohle ještě česky nebylo. A tu jediný věci že si nemůžu koupit ještě ten předchozí díl, tu dvojku, jo. protože tu taky nemám na svém osobním účtu a měl tehdy na nějakým redakčním a taky jsem mi trochu hrál, ale ne dost a teďka bych nejradši všechny ty světy vzájemně porovnával a hrozně to baví. Najednou jako jsem v sobě našel úplně znovu objevil chuť pro arkádní mm -hmm. závodění, mm -hmm. tak jako jsem ji měl třeba před deseti nebo patnácti lety a strašně moc si to užívám. Čistě a, a... z pohledu mapy, vyhovuje ti víc Austrálie nebo, nebo Anglie? Je třeba ta Austrálie mnohem víc musím říct, jako že, hmm. že vizuálně a tak jako byla jako jiná exotičnější. Je rozhodně pestřejší. Ano. Tu pestrost do tý a no, do toho aktuálního dílu přinesli ve větší míře až Když ty DLCčka nejen teda jako to Lego, ale samozřejmě třeba ten Thunder Island, mm -hmm. jestli to říkám mm -hmm. správně. Tam ta základní mapa už té Austrálie pestřejší, protože to použ, po už pobřeží. Ta mapa mimochodem mi strašně připomíná ty hmm, Hot Pursuit od Criterionu, hmm, hm. Strašně moc tam, vlevo nahoře lesi, ta poušť, ale tím rozvržením Pobřeží po tady, jo, po pravé straně mm -hmm. dolů, trošku ubíhá, tam se to nahoře mění v poušť a je tam nějaká přistávací dráha. Přesně takhle si vybavuji, když možná trochu hot hotpursty, takže to bylo super. A sledoval jsem dva seriály. Jedna Lovecraft Country, což je na HBO seriálová adaptace, nová podle nějaký knihy, kterou jsem předtím nečetl. V podstatě jsem ani nevěděl, že existuje Lovecraftem, respektive Mythem to je to jenom lehce inspirovaný, mm -hmm. vypadá to, že to budou. Nebo to příběh skupinky uh, afroameričanů, který se vydávají někdy v 60. možná na konci 50. let, to jsem se teďka odkopal, možná na konce 50. Mm -hmm. letech napříč uh, Spojenými státy, a prostě naráží na různý monstra. Um, trochu nás tlačí čas, takže nechci zabředávat do podrobností, ale docela mě to zaujalo, i když to není tak dobrý, jak jsem doufal, mm -hmm. a zkoušel jsem nejnovější Star Trek seriál. Prostě jen tak se zase objevil, protože teď bude strašně moc. Lower Decks. Lower Decks, což je animovaný komediální mm -hmm. seriál, parodie, ale oficiální, vycházející teda z premisy. Pojďme se seznámit se členy posádky, který nejsou těmi vyššími důstojníky, těmi hrdiny z můzku, těmi, kteří vyráží na ty první kontakty a na ty výsadky. A udělal to na mě ten výsledek stejný dojem po prvních dvou epizodách, jako upoutávka, kterou jsem měl možnost mm -hmm. sledovat asi před měsícem. Prostě premisa se mi líbí, je skvělá. Epizody jako Lower Decks, stejnou epizoda z nové generace, se stejným, stejnou premisou, tudíž sledujeme nějaké vedlejší postavy a epizoda Good Shepherds Voyageru podle mě skvěle dokazuje, že tohle je dobrý koncept, který by mohl fungovat, ale podle mě to nefunguje moc v tomhle podání a nevadí mi přitom, že to je jako nacázka, nebo že to je komedie, mm -hmm. nebo parodie, že se to dělá jako legraci ze start. To není ten důvod, to klidně na to mohli i přitlačit na pilu. A možná by to víc fungovalo, kdyby se to odehrávalo v prostředí nějaký z těch známých seriálů mm -hmm. nebo sérií, že tady, když je to i nová posádka, tak to by je v podstatě ukradený, že tyhle jsou jako nižší důstojníci, a ty tam to jsou vyšší důstojníci, protože ty vyšší důstojníky stejně neznáš, neznáš tu lož, ne. neznáš tu posádku, takže tam právě chybí ten humor, který vznikal v té epizodě Lower Decks, té nový generace, který byl postavený na tom, že si sledoval ty svý důvěrně známý postavy, Picard, Riker, Troy z perspektivy těch lidí, ty, který tím zlíželi a říkali si, hele, tenhle, on mě asi nemá rád, to tam tata je blbá, že jo, prostě, a ty, a ten kapitán, jo, jaký, jo, ale ty jsi ty postavy znal, takže proto to, to pro bylo zajímavé. A tady, když se banda nižších důstojníků baví o mm, komandérovi a kapitánovi, ale proto jsou stejně cizí, jako nemá ty žádný, nižší důstojníci, tak, tak na to koukáš, říkáš si, hm, a jinak to není teda vůbec štípný, no, což mi přijde u komediálního seriálu <laughs> jako vážná Takže, takže mě se to nelíbilo. No. Nebo, nebo, jako není, to, není to propadák, ale mě to mm -hmm. nebavilo, je to přinepším průměrný a vyšly nějaké další epizody, koukat na ně nebudu, protože už mě není 20, nemám prostě čas ztrácet čas něčím, co mě nebaví, i když je to Star Trek. Možná, když by mě někdo přesvědčil, že to je mega boží, tak to za čas zase zkusím. Okay. No, uh, já jsem ten týden, že, kdy tady Jirka nebyl, tak jsem samozřejmě věnoval práci a byl jsem takový dost unavený, ještě tady nějaký jako žaludeční věci a tak, takže jsem chodil do spát, <laughs> čili jsem vlastně nic jako nedělal. Ten týden naopak zase byl dost takový hektický pro nás, pro oba, řekl bych, spoustu nějakých uh, akcí, spoustu prostě nějakých věcí na poslední chvíli hmm. a tak dál. Takže jako toho prostoru nebylo příliš, když jsem volný měl, tak jsem ještě lítal simulátor, to asi budu dělat teď poslední dobou, teda poslední dobou spíš výhledově, to budu dělat asi ještě docela dlouho, ale jinak nic jako speciálního bohužel jsem nezažil a nemám tudíž čím úplně přispět. Na druhou stranu, to Jirka sice naznačil, že nás tlačí čas, tak já jenom vysvětlím, že je čtvrtek večer a za pět minut jsme řekli, že budeme streamovat Gamescom, respektive Opening Night Live, tak my jsme zvědaví, se to stalo. My jsme na záchod třeba provodu, jako, mm. no, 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 tak, a jdeme na to, ale tak jako Hele, prostě GamesCom není každý týden, takže uh, si to vyžaduje. To je fakt. Speciální chování. Přečerpání přesně pozornosti. Tak jo, přemýšlíte hezky, uh, užijte si pěkný nový týden, uh, vlastně první týden školní uh, pro spoustu z vás. No jo. <laughs> tak gratulujeme a uvidíme se zase v uh, video. Mějte se moc Ahoj.